Dneska nemám připravený chat, ale do prčici došlo. Kámo. To už je jedno. Nazdar, parto. Tom nemá chat, jsme vyřízený. Teď on bude celý z toho nesvůj a brečet bude. My vás každopádně vítáme u dalšího středečního poježdědíčka s Tomem a Lexou. Doufám, že se u toho zase pobavíme. Užijeme si, myslím, že jo. Nějaké ty pocity štěstí zažijem, protože štěstí, co je štěstí? Třeba ten úplněk, který je dneska venku, na který mě Tom upozornil, já se podíval z okna, hned se mi rozjasnila noc. Tak, takhle hezky romanticky jsme začali, ahoj lici, jak se máš? Už ses dočkal, výborně, my se máme skvěle, užíváme si úplňkovou noc. Takže přeju hezký večer všem i mistrovi Telukovi, nazdar, nazdar. Nazdar lidi, čau. Vítáme úplně všechny. Doufám, že si, že na nás nebude síla úplňku nějak jako působit. Ale ne, ahoj. Že to budeme moc rozjet na plné pecky, jak se říká, na plné pecky. A abyste neřekli, že jezdíme pořád úplně ty stejné tanky, tak jsme si řekli, že na začátek bychom dali nějakou tu ES3 party, protože tu jsme minule vůbec nejeli, nedošlo. No, přesně. Prostě, no. Myslím, že tam byl nějaký pokus. Ale pan, jo, ale furt, vždycky jsme skončili díky panu Chrastidlovi na ES7, aby jsme to pořádně jako projeli. Osmičky. To jsme dlouho tady neměli. To teda. Neprodej to, já povídám, neprodej to, přesně. Takže hele, taktík dneska jedeme, jo, jedeme dneska taktík. Nebo tik-tak, já si to vždycky pletu. Já nevím, jestli tik-tak, ale každopádně budeme mít svěží dech, když to spletem. No, přesně tak, takže levá, ne, asi. No, jasná. A zkusíme to tam nějak bombit, ale já bych se fakt najel. Jseš v ruským tanku, takže kupředu levá. Hele, už to začíná, ale fakt bych se najel až do toho druhého baráčku k tím. To je ta taktika, jako ano, to je taktika teda, Geisel. Tam to bylo dobrý, hele. No, teď jedem. Uvidíme, jestli se 110 jako nějak sveze s námi, ale pojďme sem. No, to je potřeba, no. Já jim to poklikám, aby věděli, jo. Že strong taktik. Tak jim tam kliknu, potvrzuju. Ježíš, ale on je to, on je nějaký stokový, on je špatný, jo, chudem, s tou 110. Jo, kup si škorpiona a pak nehraj. To je nejlepší taktika. On vydělává i tak, prej. No, tak když se jmenuje penetrátor, co bys čekal, že? Jako, co můžete čekat od člověka, který se jmenuje penetrátor? No, říká si. Já počkám, jeho čas ještě přijde. Sledujte penetrátora, ten je tady, ten kdybyste nevěděli. Hrozně zahoří, vidíš, že hrozně zahoří. Zahořím svou láskou, ty seš magor. 34 ty vole, taktí... co to zase vymyslel. No jo, další. Joe Eastrix. Ne, Asterix. O můj bože, hrajeme s Joe Asterixem a penetrátorem. Tež taktika pán, jo, teďka už. Jo, tady je taktika. Jsme v prdel. Ding, ty vole, tak teď musím být hrozně nasraný a já jsem hrozně překvapenej. Jsme mě vydiknul. Pojď. Já nechci je předělo, víš? Nejezdi, já si couvnu pak a, no. A bude. No, prostě tam je. Neboj, on teďka vyjede. Čus, další ding. Je strojka, umí dýkrát, ne, že ne? No tak, jako víno, jako víno. Můžu? Ne? Jo, pojď si. Už nejezdí do předějic, ale můžeš. Jo. Ty jsi mi ho vybil. Vybitej. On tam snupr ťákový pomoc nějaký asi výrazný, jedem, no, ale to tam zlý. Tak jdem? Jo, ukazuje prdel. Aha. Ukazuje prdel. No ta jedna ale ta. Ale musíme tam najet teda už teďka. Ta 34, pojď, jo? Pojď. Ne, ty bylo mě nepustí. Mám ho na treku. 34 vybíjí. A teď ta naše 34 by mohla jako trošku přijít. Dobrý, helping Jack. Tam jsme najet, jo? 34 druhá, jo? Ne, je strojk, já mám tam na strojku, jakhle tam najedu, jo? Zádech. No, tak potřebovali jsme vybít ale 34. Už tě dává. Tak já už jenom 34. Můžeš jí? Ne. Vybijuj. Ah, kurva. Zhasla. Mně ji napadla tady je strojka. Jedou jim tam do boku, jo? No, teď jsem to posral, ale hrozně. Hele, mě tady hrozně berou ze všech stran, říčka. Neboj. Už to přejde. Doufám. Hmm.
Já nevím, jestli vystřelil, ty vole. Taky nevím. On se, že tady teda jako je. Ale dobrý, vybitej. Vybitej! Já jsem teda na střílel, mě tam pak hrozně vyndali. Jdou nám dozad trošičku, ale... Ale znáš to, jak to chodí. Jo, už ani jenem. Já jsem kluku přijímnej, vem ho dozad, já už tady počkám. Aha. A zkusím ho jako překvapit. Já ho zkusím jako nalákat a ty ho vezmeš na pás. Je překvapený nebo není? Ne, vůbec. Už ho střílíš? Jo, je překvapený. No, je hodně překvapený teďka. Ha, nejenom překvapený, je vybitej. Jo. A co proťáček? Jo, ding dong, je dobrý. Ne, on mě vezme. To je demen, tenhle ten debil. Hahaha, vybitej! Ne, on tě vzal, hochu. Ne, to byl ten proťák, dobrý, já už jsem selek. Ne, ale skvěle mě nechce pustit, abych si nemohl střelit, víš? No, je mi to jasný. Takový, to bíle, takovýhle my známe. Takový jsou lidi, no. Přesně, to je ta lidská povaha, hamounci, no, přesně. Sorry, já jsem nějaký vyplešený, jak jsem teďka nehrál. A ještě tvůj streamku jsem fakt dlouho nehrál, tak jsem vyplešený. To má takovou, hele, to má takovou gameplay na toho, na hambáčka. Nebo na panice. Jak se to panice, říká. Jo, je to na mě hodný, jo. Jako ty Vogo, kdo to byl? Kdo mi ho? No, to nemá smysl tam pro něj jet. A ještě není u šarty. Kdyby ho trefit já, moc radost. To by bylo nefér, kdyby ho trefil ty. Prej umřel. Kecáš. Artifaka. Kolik máš? Já 16 jenom. Já mám 2,5. Relativně. Jo, no, jsem všechno vyžral. Ale já jsem tam fakt upanikařil, jak jsem tam najel, ale tak někdo to musel udělat. No tak někdo prostě nespanikařil a nastřílel si, no. No protože jsem tam najel já, ty vole, příště bereš ty. No, veliteli, máme pro vás speciální misi, mi tady píšou. Dejte mi detail. Jestliže hledáš výzvu, pane, tak mi prý... právě přidělili třídílnou misi se skvělými odměnami. Dostanu bezplatné spotřební doplňky. No. Krok 2. Více bezplatných spotřebních doplňků. Krok 3. Bezplatné spotřební doplňky. Osobní zálohy a prémiový účet. No, tak to je paráda, ale ne. Stačí zajít na záložku mise. Dělej, dej mi misi. Jo, taky už to mám. Tak jsme to dostali všichni, dámy a pánové. To je parádička. Tak já se jdu podívat do chatu, na chviličku jenom tak. Nazdar, nazdar, zdravím úplně všechny. Čau lidi, vás tady je, tyjo. Patriku, zdárek, Miro, zdárec. Nazdar Alano, nazdar Martine, Domčo. Pájo, Míro, ty bláho, fú, Patriku, úplně všechny vás zdravím, zdravím vás, všichni vítejte, jdeme na to, trošku si vybijeme pár tanků, vybijeme si svoji agresivitu nastřádanou v nás, no a uvidíme, co ještě si vystřílíme. Já bych se nebál a hned bych si dal školníku do prudňácký tank, ať ho mám hned za sebou, on by ho Patrik pak chtěl stejně, celou dobu by tam vykřikoval, dej židličku, já to znám, já už to znám. Takže to hned odpálíme. Na začátku vezmeme mu vítr z plachet, on nebude vědět, co tam psát normálně do toho chatu. Snad jenom Lexa je borec, víc palců pro Lexu. Tak. No, jsem mírně nachlazen, tak budu občas vypínat mikrofon. Opět na to půl Lexe, já nevím, co se děje. Ochu, to je ta síla úplňku, už jste se dívali ven, dnes je úplně jak kjáva. Ruší nějaký vody, nebo tě. Přesně. Jsme narušili VG matchchucking. Matchchucking, doleva no. To nemá vůbec smysl jezdit, tam je byli od TDček. Mapchuckinga. No, oni tak. Si sednou někde dozadu a tam hrozně umřem, viď? No, a ty najdeš, ty ale musíš najít doprava a tam to začít rozbíjet přes kopec. S tou svojí legendární depresí. Já bohužel... Ty to vůbec žádnou depresi nemá, tohle nemůžu nikdy. Já bohužel jako se svojí depresí tě budu krejt z B4. Tam někde si představu, že budu stát. Jo? To je paráda, no. Tam rozvinu svou radlici, hele, kterou tady vzadu mám. Já jsem že bychom to jako spodem projeli na ně. Budeme to hrát opatrně. Já to projedu spodem na ně. No ty můžeš. To fakt. Hele, jsme desítky. Ale ty můžeš, ne? Samozřejmě, že můžeš. A ty taky, musíme spolu, protože spolu vypneme všechno. Jak já, mám... já se o tebe nehdu, já tě budu krejt. Ty tomu nerozumíš. Ty tomu nerozumíš, ty máš tu věž. Jo? Ty vidíš, když máš vidíš, mě. Co ty tam máš. Hele lidi, řekněte mu něco. Chápeš, ty máš mě, představ si, no, jako vylepšený tank. Já ti dám...
Já ti vylepším. Do stejného taku. Všechno, co uvidíme, tak trefíme boba. Hele, pojď vylepšeně si střeli tam. Škoda, jak to, že oni ho vidějí, já ne? Nějaký slepej ten. Kdo koho viděj? Já mám nějaký slabě průrazní střely, nebo? Ne, hele, tamhle Ferda. Ha, Mapcha King 552. To je 54, byla radost. Pane, jak to, že ho tam vidíte? Já tamhle vidím E-padinu. Zkusím jí napás, jo? Hele, spadlo to do něj, hochu. To spadlo do něj, ti povídám. Ten je tam smutnej na páse, ale to opravil určitě, já nemám takový. On tam možná stál. No, ale už tam pálit nebudu. Hochu, ten jestli se... Ježiš, já jsem teď umělo vystřelil, to mě ale mrzí. To seš, ty je strašný. Já jsem se fakt kliknul, úplně moc brzo. On je má nějak strašný. Ale ta depresa až teďka je mrtvá, ne, když není zemí. Maminko, já ho dingnul. Kup mi koníčka, ty vole. Hele, on nás nasvítí. Tam ještě stojí. Ne, on hnul. Hele, nasvítí nás teďka, ale tam vůbec. Já to olejo, ještě. Ty si svítí, jo? Nebo to jsem ne, zkusil jen tak na slepáčku někde. Zkusil jsem na slepáčka. Hele, ta E-padina je fakt to. Ta E-padina je fakt nastřílená už. Já ho netrefil! Já jsem to uspěchal, jsem debil. Tu E-padinu. To jsem teda ilegál. Začínám si říkat total brutal animal. Ha! Vybitej! A koho zdal? Ferdík. Dej. Já to tak mám rád totiž. Dobal se. Hele, 1390 tady co? Ta je drzá jak lázeňská veverka, hochu. Co si pohlídat nějakou? Ježíš, on je ale tenhle blbej je tady úplně. Tenhle je tady úplně blbej. Pojď se mnou tradenout. Škoda. S ním chtěl vyměnit, jo? Nějaký dopisy. No tak vyměnil bych 500 za, vole, 900. No to jo. No tak ale když bude takhle střílet, tak se taky nezlobím. On je blbej totiž takovej, já jsem ho už předtím jako zasáhnu. No, jsi na ně připravený, že bys ne, já jdu tamhle IS-3 vzadu. Ty vole ale! No ale pojď mě s tím pomoct. Já tady na ně nechci vídat. Já tě nechci. Chápeš, mě tady pak střílí tanky. Já nemůžu. Tak ho ale ven. Nebo nás tady, nebo mě tady ustřílí z dálky. Já ti... V prdeli vole. Ty jsi normálně v vody, ale nic ti neřek. Co kecáš, když tady na něj jedu, jo, ale já nemám depresi zas. Já nemám depresi, já ti tam nepomůžu prostě s tímhle tankem. To je to, co jsem přesně jo, řekl. Jo, teď byla ta depresa 4 tam někde bez milionový vzdálenosti. Máme pan Revoltes něco chce a neví co. No a prostě to s ním vytradni, no. Nevytradnu, už jsem nenajede, víš co. Není jako já tam můžu najet a zkusit ho to killnout, ale my potřebujeme teďka, pojď sem už. No už to teďka. Takhle, já bych potřeboval, aby fakt někdo zabil tu E-padinu. A pak už budeme jako asi no, to teda nás víc, že jo, ale teďka mě teďka veze to. Veze to okamžitě mrtvý, to je škoda. Ty vole, dobře, co si neudělám, dobře, to dobře, nemám, dobře. Ne? Ještě jsem blbě tradenul, do prdele. Ale to večko mě naštěstí nevybylo. Hele, STI, potřebuju tě. Už tam jedu. Need you. Ale fakt jako, rychle. Už jedu. Jedu za něj, když můžu. Vem ho. Už jsem skoro tam. Ty vole, jsem mrtvej. Ne, podívej. Má hasičák, to je zmrt. Dobře. A pacha na to TBB. No teď mě vybije Artina už. Třeba ne. Fuj. To bylo hustý. Tak pojď. Potřebuji tě. Ty máš takový výžírečký tady Lexík, vole. T30 tě vydul a teďka au, ale teď pojď mě pěkně stálo život, málo Mexo. Do prdela, že jsem tě poslouchal. A kde seš? No tady. Jak to, že tě viděj? No viděj mě všichni, nevím, stáváme jako prase. Tak skvělý. Já tady nesvítím, sorry. Já jsem myslel, že jako tady ne. Revolta a všichni. Takže protože... to jsou hápek. Super, tak si DCčko, nepereš za mnou, vole, jeď si dopředu. Ale ať jedou, vole. To jako myslíš, že tady budu... Se moc nechce, vole. Já to tady budu tankovat 219, to dám, ty vole. Neznám, no, vole. No, já vlastně s mihávkama jaký moc nechci. CDC, vole, rozsvít to.
A máme. To mě je ta T30, víš, z toho mám trošku strach, vole. Mhm. A Los Respectos, vole. Hej, znovu respekt. Taky máte Los Respectos, když máte 28 hápek. Já mám jenom Los Erectos, když mám 28 hápek. A teď je tady smáhne Artina. Jo, nesmáhne mě, no, tak to je ale paráda. Mám od 30 sekund navíc, vole, hápek. Já bych chtěl, jo, ty zabil z toho debila, tak dík. Jsem vyžírák, vole, toho Revolta bych chtěl, hrozně bych ho chtěl. Já bych taky si po něm chtěl střelit, ale... Ty vole, to TVPčko je fakt taky... U něco mě vidí, vole. Teď mě zabije Artina, vole, já už to úplně vidím. Nedá se nic dělat, člověk se s tím musí smířit. Nedá se nic dělat. Mám kapavku. Tak co? Co, kdo mi tady něco dosvítí? Pojď, pojďte, pane TVP. Když tam byla i krásná IS-3 a tak, a já tady si teď nestřelím. TVP, pojď něco rozsvítit, tohle přesně. Pan Ilie Revoltes, jakmile vyjede, tak ji chytne. Nevyjede, ale on tam úplně zařve hrozně. Hochu, ale oni jsou strašně, že na ně nevidím. Že na ně nemohu. Ne, nemohu zrušit jeho povahu. On si je tam strašně dá, ty vole, on si je dá, on může. Proč nejsem na té druhé straně, proč jsem tady zalezlej pořád, tak největší brukev? Já nevím, říkám si to samý. Jedu, musím měnit tu pozici, že jo, samozřejmě. No vlastně. Ta pozice, ta Kama Sutra legendární, musíte měnit neustále pozice, jinak vás vymění partneři, partnerky a jiné opičky, hele, na gumě, tamhle ta T30. Uh-huh. To byl ty, ta mohutná uh-huh. rána, ta... Jo, nestřelil jsem jí. Ta šleha... To mě nespotla, chůra mě nespotla. Ta šleha jak z nákladu. To je debil. Hele, a teď je ochromen. Uh-huh. A já ho nevidím, ne? Jak je to možný do prdele? Tak ne. Když ho nevidím. Kdyby mě spotnul, co to má za kamo? On má nějaký kámo bonus, ochu. Neznám bolest. Přesně, jednoho z nás vybije, teď jde o to kterýho. Kam ty vole, on ho netrefí. On ho netrefí. Proč? Kam to pro boha šlo? Já on mě vybije, ale... děkuju. Snažím se, bohužel nebím. Teď si viděl, že ta rána... Doměřit! Doměřuj ty Artena. Rány! Já jsem jí doměřil, Lexo. To prostě nešlo, nevím. No jo, no. Měla být mrtvá, no. To ještě prohraje, nevadí. Ne, 50-120 všechny vyndá. A tohle byl nervák, parto, tohle byl nerváček. Ale já... Ale máme odjetý tyhle tanky. Jo, přesně. Kolik jsi tam dal? Nebyla to špatná. Saky 2-8 nějak. Ne, 4 kombinovaný, takže to v pohodě. Hele, tak co dál? Tak tady, pak už je to samozřejmě jasné. Máte nějaké přáníčka v chatu? 20 lidí, nazdar lidi, čau kone. Není možná, není možná, 20 lidí. Kristiane, nazdar, kaktusko, čau. A všichni ostatní, nestíhám všichni. Dneska nemám lidi chat online, dneska musím jít mezi bitvama, pardon. Přesně, já taky nejsem vůbec dneska vybaven. Nazdar, BBBDDD, Kolny, kaktusko, všichni, na který jsem i zapomněl, tak všechny vás milujeme. Jak to říkají? Jak to říkají ty holky? Lovískuju, mucinky moc. Tak co ho tohle tady nikdy říkají už, vole. Jo, už tady neříkají tady to slovo. Tohle není, vole, pro řiťopichy. Nazdar. To je 57, dáme do toho, dáme, jasný. Jasný, není problém. Ale on s tím tom hrozně... Nechci si zajet, Lexový, ty. A ti lidi viděj. Koho? Nechceš si jí zajet ty, ať to lidi vidí. No. Já tyhle tanky OP já nehraju. Já hraju jenom ty špatný tanky, já u toho rád strpím tyhle hry. Pan mistr Chlastidl, ten tank nejezdí, protože je špatný. No, teď říkám. A já to tyhle OP tanky nejezdím. No, to není OP tank, to je špatný tank, právě. Takže pojď jezdit. Já si zajdu tohleto pěkně. Já mám rád svého strážce. Ty máš svého ochránce. Dneska jde nás ten matchmaking úplně podezřelé hodnej. Já čekám, že v druhé půlce streamu přijdu strašný kákoše. To bude jenom. Kódus, Arus, Vilek, Rektinus, nebo já nevím. Dobrý den, šestky proti osmičkám, přesně tak. A čili papričky, rozumle. Na vole. Na svěrač. 4XSG, co to znamená? 4XSG?
To jsou nějaký tajný kódy na nás zkoušej, Jochu, tajný kódy. A pojedu tudy, ale jestli mě naspotěj, tak budu smutný. Ještě jsem to nikdy neskoušel tady s panem strážcem, ale on má dobrý kámo. No, to jsem vždycky dělal a minule jsem to dělal asi tak pustý a fakt se mi to vůbec nevyplatilo. Takže teď jsem zase připosradej. Já jedu do kopce, třikrát R, třikrát stůj a jedu. Jsem ninja. Ale jak to sem plácne ta Artina naslepo, zase budem vybitý, ty vole všichni. Ten si věří docela tenhle kluk. Ale to tam není. Já bych jsme tam taky najet? Vidět. Můžeme asi, no. Když nám to takhle lidé dají. Ale ty ho vybiješ, viď? Asi na té, na zásobníku. Nebyl. No, na zásobník, že nastřílíš, tak jo, teďka ještě ne. Už jsem ho nastřílel a oni mi taky. Je tam starové, jo, bacha. Kolik máš? Pojď s dvojkou spolu. Tři rány ještě mám. Ale se trvé vidět, pojď. Počkej, to se trvé důležitější. To je jasná. Vybij ho. Vybitej! A ten škorpík G? Jo, netrefím, ty vole, kámo. Já ho vezmu taky. Ani jednou ránu jsem netrefil. Ne? Na to škorpíka, jo. Přebijím 30 sekund, jo? Mhm. Jo, tak ale tady naši hrozně válej, takže budeme jim pomoct. Jsem to tak dostřílet, ten co nabiju, běž si nastřílet. Teďka úplně závidím a tady já nevýhoda zásobníku. Já ne to, já mám vystřeleno ještě. Ty pičo, tenhle dostal. No já nemůžu nic dělat. Ještě 12 sekund, já bych tam tak najel a všechny vysypal teďka. Ale nevýhoda zásobníku prostě. Stěžuj si. Ty vole, počkej, já mám. Ty vogu, jak ho zase vypích. Budem to hrát opatrně, no jo, to jsou ty kluci, co to hrají opatrně, ty vole. Potřeba by ten rákosák tady z VZ 111 odjel už, konečně. Jsou třikrát neprostřelil, chápeš to? To zase byl úplně na prd. Jedu si blíž. Ne, pusti tam, pusti tam. Nedělej mi to, nedělej tam. Proč? Jo, sorry, tak to se nechtělo, ale fakt. No, děkuji. Ty máš fakt smůlu na tady tohle. Nemám na to smůlu, vole, ty to vždycky to takhle mě posereš, ty vole. Já jsem všechno úplně jinám. On chce prostě mě vždycky, všichni chtějí mě, protože dávám za 4 kila, vole. Chápeš všichni to? Všichni vědějí, že streamuješ, vole. Jo, tak tady flečko mě bude chtít, ale. Já jasný, se prostě kámo. Musím držet vzadu. Kdo odchází? No, já tady mám pár klubů, který, vole, docela dobře hrajou. Ty pičo. Oh. Já mám vzatýho nějak střelce, nebo co? Co je špatně zase, ty vole. Tak, najď mi tam, pane pánvičko. Můžu no, přišli s tou panovičkou nějak pomoct? Nemůžu. Jedu pryč. Já musím... Můžu, že budu nabíjet, já musím nabíjet, hele. Já musím z dálky. Já už tam nemůžu jet. Já musím nabíjet. Tak pěkně, za 360. Bude 9-1, já musím nabíjet, to mi tak sere. Já mám 15, kdy jsem skvělý, že? Já taky. Jsem ninja. Ještě pár sekund, ty vole. Však to je ninja versus ninja. Ještě je tady další škorpion G. Proč ty škorpiony prodávají? Já je pak potkávám na každém kroku, doslova. Ale chápeš, doslova! Na každém kroku. On ještě je jeden v rohu, že jo? Takže to je trošku problém. Já tady teďka jedu. To jsem zabil právě. Jsi takhle na pána. Ne, já myslím tady, víš. A jestli mě spotne, tak budu samozřejmě vyřízen. A dobrý, hele, oni ho spotli. Nehraje to úplně jako ninja. A do něj bych si chtěl ach jo. On mi tam... On mi prostě nedovolí tu jednu ránu. On tady neustále vykukuje, vykuk. A já nevyjedu tenhle kopec, ty vole, to je shit. To je docela... A kde jaký? Shiteček.
Ty vole, děláš si říct... Já to nestih taky. Normálně ten ping, já nevím, co to dělá, jestli to je ping. Všimli jste si poslední dobou v té hře, že když dlouho jedete rovně, a pak pustíte dvojitý V, tak on furt ještě jede ten tank, dělá vám to taky. Jo, mě to dělá taky. Nechápu. Se mi to, a i při couvání se mi to občas stalo, ale hlavně dopředu, no. Jednou se tak jako to valem spadl do vody. No já jsem teďka málem jako mu najel předělo, že jo, že to skočilo asi o 15 metrů, když jasně. Jsem nechtěl, aby to jelo. Hele, 3300, tak jsem ho trefil to, v té předchozí hře ještě na slepáčka, 4 kg. No tak to je pěkný. Blbý, že s tímhle tankem prostě jako moc nevyděláte, nastřelíte 3300, bez goldů jsem to hrál a jsem minus 13 000, no, kdybych měl... Tyhle jsme ale v prvních třech ve hře, to fajn. Mm-hmm. Jsme něco zahráli jako desítky, ale bohužel to nestačilo. Ano, devítečka, devíteček mám nyní plnou garáž. Proto je beru, proto je Lexu beru. Je, počkej, to je 57 jsme slídili, tak potom, jo? Hnedka. Čau všichni, všem děkujeme, že se na nás díváte. A je tady Patrik, teda Martin Chráska, největší borec ze všech borců. Tak. Nazdar, Martina, nazdar, chrastič. Jo, máš pravdu, my jsme s Martinem dneska našli youtubera, který dává lajky sám sobě, to největší borec. Fakt, to super, ne? Jasně, od Gamelici, dám pade kilo, dám, jakmile to půjde, dám. Nazdar, Václave, čau, Vašíku. Jak to pojmem? Jak to pojmem, pojedem, ne? Počkej, kde jsme? Pane, pojďte si hrát. No, jedu. Hele, pojedeme do mě, jo, Číško, tady nebo na kopec? Hele, jedu na kopec, no. Já taky, aha, tak to je prdel. Hele, teď jdu do střed, naklikej to tam, sem, lidi, sem. Tady, no. Tady vás potřebuju, všude. Tady, přesně, tady to valte, konvej, vole. Jo, tady dozadu, ale hlavně nejezdí úplně do rohu někde. Pane Koko. Pane Kone. Jo, pojďme tady všichni zavřít, ty vole, jste pomalejší než já. A ty si vůbec troufáš, nechceš háčkem do toho do pásu? Tyhle, vyber si, jaký kolečko, ty chceš. Jaká je šance, že třikrát na motor jednou spladeš s ruským tankem? Ochu. Ne, tohle to je Magic Tank. To je pravda, hrozně na tý skřív. Vypadá jak taková to? Hvězda ruská. vypadá jak houbička, ty vole. Já se tady zkouším o lesputing, co pojede na kopec, víš? Jo, lesputáže. Ale nic, ochu. To jsi slaboučký, chlapče. Ty vole, to přitom dohled mám docela. No, tady se já divit. Kluci už čekaj, ty vole, zas mi to dělá. Že to traduju. Hele, nějaký blbeček. Ty vole, mě spot. Uchu, mě hned spot. To nebyl on, to je tadyhle. 54, víš? Nestřílej, teď tady projíždím. Já tam spotnu tu 54, oni rovně nestřílej. Vidí ten debent ze spoda a já jsem řadě nevěděl. Tak teď se to zahrál jak největší ucho, úplně jak amatér největšího. Rozstřel to ten baráček, prosím. Žádný baráček není, ve. Ten je jenom ve tvých snech. Chtěl bych být víc než duháček tvůj. Hej, no tak kámo, ty vole, on mě vždycky spotne ta 5-4. No jasně. Mě udal jenom jednu ránu, škoda. Přebijím, jo? Haló, pane pilote, pojďte, budem se smát. No jo, no. Jako sice hezky jsem si dingnul párkrát, jako, ale to je tak všechno, co dokážu. A naše arty vzhledem k tomu, že nestřelí prostě do toho spotovacího křebíčka, tak u nás teďka bude ale pořád spotit, víš. Poměrně smutný lexíček. No. To záleží, že by to ty špatně heviny zahrály na středu, musím počkat chvíli. Oni tam nebudou chtít jezdit, když nebude vyčištěný kopec, no. Ale jsme tady tři. Tady byla zatím jenom ta 54, takže... Ty tam nejezdí, hele. Počkej, já to jenom zkusím spotnout. Když si udělají chyby, ty vole, jsem to pil tam minu. Ale údě se, jsem odhalil. Aha. Nevidím ho, bohužel, já ho za něčím. Ne, on se teďka schoval už. Ale, tam jde spíš o to zjel... Artifaka, kurva! Tě zál? Ne, jakože ten náš artinář. Tady sedí někde na prdeli, nevím, co jsem dělal.
Mastí trbič, vole, kliká myšku, vole. Ti říkám, sorry na všechno, vyplej chat, vole, jede. Jo, je mi to úplně jasný. Ten tam válí housky, to ti povídám, vole. Tady, tady, pilot, pojď. Ne, ty jsi mi tam nejel, ale teďka. Tak dělej, a jinak vajde pilote. Žil bych, kdybys mi to dokázal prdel. To je na kopci dneska, co? Pustím. Proto sem nejezdím, vole. No, je jako normálně se zahrajem víc, viď? Je to špatný, vole. Ale začnu víc věřit za chvíli, je to 0-2. My už ještě vydržíme. Teď už to je fakt o nás na tom kopci, tady hodně, že jo? Že naším ta taktika evidentně na tom středu moc nevychází. Ale pojď. Taktikou, vole. Pojď, pojď, tu 5-4 už, konečně, vole, musí je vybít, vole. Dobře, dobře. Nespal jsem se, nebo možná jo. Takhle jsem to nějak si představoval. Já svítím celou dobu, ale nikdo jiný tady není, nebo mě stříleli už. Pojď, jeď. No, ale tak 9 sekund, takže přejedem to. Jo. Já bych neopouštěl kopec. Tam bude ten, no to jo, ale já chci spotnout toho úděse, že jo. Který musel někam odjet. Ty vole, střílej tady po Emilu, jestli teďka dostanu ránu kvůli tomu. Vidíš jo? Ne. Už tam jedu, ale abych ho viděl. Rainmetal, kterýho jsem spotnul. Dobře, děkuji vám. Děkuji vám. To bylo krásných 1790. A teď tam na ně koukej, já je budu svítit, jo? Já je budu svítit. Nejlepší tři rády, jo, na zásobní 2 kily, tak to mám rád. Prostě ale já myslím, že budeš na kopci střílet, ale jak chceš. Myslíš, jo? Říká tam jdu zpátky. Ne, budem tlačit tady trošku, hele. Oni budou zabobákovaný, odsaď uvidíme z té čáry, z té lejny. No buď moc drzý, jestli tam už ne taky. Spotli tě? Ne, nikdo tady není. Já svítím, ty vole, hned. Já už teď. Kdo tady kurva je? Proč ty nesvítíš a já jo? Já jsem svítil taky už teď. Ale z toho rohu ne. Kdo ty střílí? To je padina. Tak když vám nechceš, vole, to střílím. A tamhle mě neviděli, takže bychom mohli vyndat toho. Teď už mě svítí taky, jo? Teď už taky. Ty vole, to je nejezdi tam. Oni už nás tam vybili totiž na tý jejich arty. No, já jdu na kopec zpátky, jo? Jo. Přibíjím se, jdu na kopec. Taky tak. Půjdu taky na kopec. Teď už teď nic můžem. Doufat, že budou hloupí, až ještě budou po nás to zkusit. No budou ho. Mělo by to nešli kepnout, znáš to. Ne, to už by kepovali, kdyby šli po kepu. No tak tím pádem bychom je mohli dát, oni jsou hloupí. Ty vole. Mě furt ale ne. Tady, vole. To je 50. Odkud někde, zezadu to je 50 už. Ty vole, já se rozsvítím a ona ne a střílí, chápeš to? Kde to té 50 může být? Nevím, ale má tam asi dobrou posádečku. To já taky, lepší mít než já, už mít posádku ani nemůže, na Čechách. Nebo může no, tak mám 4-kilovou, no, začíná snad. Ty vole, já ji dingnu! Rozumíš tomu? Jo, rozumím, já mám zase vyndanou, ale pro rozměnu mám vyndané dělo. Škoda, tak tohle bylo na zajímavou hru, ale bohužel. Bohužel všichni jsou mrtví, Dave, a já mám vyndaný dělo. Paráda. Vidíš toho? Já... To je taková zmrdovina od té hry, nebo spíš od těch autorů, že ty vyndáš prostě... Co ta padesátka, já to nechápu, ta je neviditelná. To je neviditelná, no jasně. To je magic, ty vole, to je magic. Magic. Tyhle mě by zajímalo, kde byla. Musela být někde za náma tam. No už musela být na K7. No, no dámy a pánové, je. Tak já chci to asi, dobrý, te, já chci asi té padesátku, ale chci ty vole... První nákrop večera, čau lidi, čau Bobříku. Přesně tak, to byl první ponor. To byl první ponor do říti hluboko. Takže očisti si za ušima a jdeme. Jdeme do toho dál. Já jsem to aspoň jako nasvítil, měl jsem z toho takový dobrý pocit chvilku, ale...
pak se to podělalo úplně. Takže já jdu teďka plnit tu misi dingací zase. Nemůžeš. Protože prostě můžu. Já se omlouvám, já nemám jenom devítku, takže dokud bude Alexa ta devítky, tak... Holka, co neumí hrát, vítej v partě, díky za odběr. Holka, co neumí hrát, to je nejlepší borka. Ty mám taky fotberech, to já vím. S tou budu muset naučit na to, natočit nějaký kop, nějaký ten kopíček. Jasný, no tady vole, Dick mi mohl bavit, ne, novej. Steam World Dick, už jsem říkal, no, ale jako říkala, že nechce hrát nic, co v názvu obsahuje Dick. A opět jsme se motali okolo témata Grunts. Zná já tady někdo na stream, to je dobrá anketka, zná někdo na Steamu hru Grunts? Grunts? Něco by to říká, no. Pravá nahoru? Takzvané gruntíky. No ne, jedu rozhodně nahoru, ne. Já jedu doleva. Jeď si kam chceš. Já jdu dingat, takže já jedu to. Já jdu doleva a můj cíl je dingat, když tam bude já to VKB. Já bych taky musel zkoušet ty ale... Dámy a pánové, my jsme včera s Tomem zkusili asi 3 hry. Mm-hmm. Já jsem nadingal asi 4700, nastřílel jsem 2200. Už jsem si říkal, že to mám hotový. Ale bohužel jsem nepočítal s tím, že to má 1900 životů. Přesně tak. Já myslel, že to má tak 1500 a tak jsem si říkal, jo, hele, pojď to dáš. No, jsem nikdo nejel, to je paráda. A ono to chce tak šestičku, turu turu. Myslíš, že tady budeme hodně smutný nahoře? Takže vlastně jako 6000 nadingat není úplně easy peasy. Já jsem tam potkal v uličce prase, který mě dvakrát dinglo, což jsem byl úplně jako mu neskutečně vděčný. Jenže pokud nepotkáte nějakýho prasáka, tak jste samozřejmě na hraní, jo. Já bych chtěl pomoct tomu našemu Lightwagovi, ale... Výborně. Mám to takhle rád. Samozřejmě, tak. A teď už nemůžu výjíždět. Turu, turu, turu. Takže já to tadyhle střihnu uličkou. Dobrý den, kontrola rybářů. Máte povolenky? Nemáte? Tak co tady děláte, ty vole? Pane 120, je, pojď. Pojď a dingej. Pojď, ať ukážu svou luxusní věž. A tak mi uvidí zase i něco jiného a budu úplně nahranej. Tak, jednou 465 bych prosil. Jak se tam servíruje salámy, ty vole. On je probil! Rovnou mi rozpádal věž, to je idiot a vzal mi i velitele. Tak to snad ne, kucí, ale to jsme si nedomluvili. Říkali jsme si něco o těch dingacích misích. Přijede tady idiot, vole, a naservíruje mi tady nějaký salámky. Výborně, 490, chtěl bych víc dingáčků, víc. Pojď to zkusit ještě jednou, E5-7. Teď to dokážeš. Já ti věřím, jsi jeden z nejlepších borců. Jo, ale on mě ani netrefil. Já jsem mu blbec uhnul. To je takový ten sebevražedný tank a já jak nemám ty sebevražedný sklony, tak to bohužel. Jo. STI se stokovou věží, to je smutný pán. To si pamatuju velice, v živé paměti to mám. No jo, pojď. Ještě mi dej jednu, tak asi, ne. Jaj. Já tady blčím, ale já tady mám fakt těžký boj, my jsme tady dva proti milionu, ty vole. No to je mi jasný, že ty tam blčíš. Ani snadřílejem, já tady jenom dělám, že tady jsme, to je nejhorší, že jo? Je no, když nic nestřílíš, tak to máš pravdu, že je fakt nejhorší. Jenomže on jim teď ukazuje, kam mě střílet, no, to je takový blbý, jak mě rozpáral, tak to prostě úplně není to pravé oříškové, co bych chtěl. Měli by si ty čumáčku, jo? Ne. Ty můj čumáčku, lahodný medový. Tak, Strvel 103B, tam vidí. Já se přebiju, jedu tam na něm, mě už tady nebaví vzadu. Jes 7, to taky už nevydržela s nervama. Ale mám jenom 1400 na dingánu, oni do mě nechtějí moc jako střílet. Ty vole, teď mě viděli všichni, jo? No tak to je paráda, jen jsem vyjel, huchu. A zůstal by 72 HPek. Jak je tohle možné? Afoch, aha, tak jsem mrtvej. Ježiši, to bylo hodně rychlý, teď jsem vyjel hodně, ale hodně blbě.
pojďte už tam, jeďte. Jeďte tam už, dámy a pánové, oni tam vůbec nejedou. 30 lidí, wow, čau lidičky. 30 lidí, co se stalo, co se stalo? 50 bude určitě, neboj se, T57 ještě předtím bude, to jsem tady slíbil. Já jsem moc vykukol, byl jsem moc nenažraný, dámy a pánové, tohle se vám stane, když budete nenažraní. Proč jsem to tam tak hrozně prodal, to jsem fakt nečekal, já tam prostě číhám, tak ty zivu radou si vyjde z pozoru, to je 62 na svítí VRN. To takhle je hrozný rek. A jenom ti řekne, vybitej! Přesně no, tyhle, jo, tak to bylo fakt skvělý. Chtěl bych být víc než vybitej. Já tam teďka vyjedu a ten baťák je samozřejmě na svítí a jeho ne. To asi jo. Budu smutnej. Smutnej až nejsmutnější, ale co se rád dělá. Tak jako stojím, hele FV, pojď. Ty vole, on mi ho vypne! Boži, tak nechte mě taky kousnout! Ne. Já na to jebu. No jo, já to říkal, že mě nasvítí, že jo. To je ono. Něco zdarma, no my tady dáváme zdarma životní moudra každou. Každou, přesně. Každým otevřením úst. Zeptej se. No kolikrát, to tady kolikrát, se ani neptáš a stejně dostaneš moudrem. Přesně, dostaneš moudro hned, tyhle. Nebo moudrákem. Moudra se tady jeveš plnej svěrač, hle, to ti slibuju. Ochu, oni ho tam docela jako to, ale zrektili asi. Zrektili vy? No. Já si tady dám lahodné héčko. Jako druhou ránu teda, a tady zkusím vyjet a budu doufat, že mě ty blbečci nějak... Musíš tam všechny hrozně povraždit, ne? Vražda jsme zabití, jo? Jako je nějaký důvod pro to, abych trefil zase nějaký dementní vrak? Dink! Jo, já potřebuju... Ne, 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 pade 120, pade 120, jo, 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 a já mám héčka. Zadíčka, vy. A, tak to zrovna sere. Já neotočím hlavně. Vyjde. Stihne střelit dřív než já, no. Nesmí. Protože to otáčení tohohle tanku není na nejvyšší úrovni, to si řekněme není otevřeně. Úplně epický, ale není úplně epický. Co třeba ty artiny dělali teďka zrovna v tuhle chvíli? Nic. Jo, proč by? Pojď ven. Proč by mi já pomáhali? Tak jsou to dost 50, mě si chci z toho brečet. Hele, tak co dál? Nějaký osmičky, nebo ne, to je 57, slíbili jsme to a pak pade kilo. Jsme slíbili, musíme držet tak sliby. Ano, sliby se mají držet o Vánocích. Takže ne, vám teďka zařídíme úplně, takové ty menší Vánoce. Pojďme si dát nějaký ty Vánoce. Já vezmu FV215B, to je takový velice oblíbený tank, který bude brzo nahrazen nějakým úplně jiným, méně oblíbeným tankem, od kterého si Wargaming slibuje, že bude oblíbený. Buffnou, hele, tak so. Jo, aby nebyl smutnej. Mm-hmm. Jo, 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 jo. A pak, to přežinou, ale to je, no právě, víš co, to je vždycky tak, že oni, když dají ten novej tank, tak ho schválně udělají trošičku OP, little OP, aby všichni to dojeli a nebyli naštvaní, a pak řeknou, je, možná jsme to trošku přepálili, tak to nerfnem, pojďme. Trochu, ať to je fér. A měsíc ježdění, každej upocenej, víš co, tam úplně v říti. What Gameblades, proč nemám webku, hele, proč nemám webku, je to z toho důvodu, že ji nemám doma. No víš, ve skutečnosti to je proto, protože bylo, co zavřeli, on streamuje v zásadě nehatej. Jo, to taky samozřejmě, no. Hele, levá nebo pravá? No, pravá. Levá, pravá, senosláma. Hraj snad v ruskej tank, že bys se chtěl podívat doleva, nebo jak jako? Nerozumím. Doleva, no, jak mám taky zajímavý. Doleva se nejezdí. Jedině s ruskýma tankama. Uchu, ale my tu tady jedem. Podívej za náma, ty heavy tanky. Ale ty, no, ty tam máš nějakou kůži, ty vole. Jak to může být tank, když tam máš kůži? A já ten tank většině dingám do věže. To je úsměv. Já ti dám úsměv, ty vole. Speciální žebrování. Teď jsem zapomněl tam mířit, vždycky si tam nastřelím damáž nějakou. Stojím si. Tak, pěkně. Dostih jsem. Já jo. Já ano. Já to tak mám rád. Znovu přebiju na 7 sekund. Ano. Ne, dělej mi tohle. Já jdu blíž k tý zdi, víš, aby mě hovno nesemklo. Hele, ale nejeli tam to? Nejeli tam ty e-kila? Ty jsou tam dole. Bereme mi? Kiš-kiš. Kiš-kiš dostaneme asi. Koláč, nějaký koláč, no právě, já bych jel na střed, přesně. No, což něco jelo. Jolo. Jestli tam jelo jolo, tak tam Conqueror stojí. Tam jsou ty Emilové akorát. Dobra. Ha.
co tam dám? Nepředeme ty e-kila do bůčků. No oni se snaží se tam vyšplhat do toho kopce, vole. Že bys mu tam přivez stavit? No právě bych to rád jako zkusil. No třeba. Ty vole, ale spotneš to třeba pantere, nebo k čemu tady seš? Já mu ji takhle prdnu, blbečkovi. Co to tam má za posádku, mě nespot? Nebo má mrtvýho velitele, vole? Já ho střelím a on se mi snaží namluvit, že to? Hele, druhá strana padla, jo, Emilové. Vidím. No ne, já musím ještě našit dva tanky. Tak co, hele, rychlý rozhodování. STBák, přejdem na něj. Dostali, no. Tak pojď se mnou, pojď. Tak co? Jo. Slyším tě, ale tam budou ty teda, nejezdí na něj. A jo, tam kam jedeš, jeď, dobrý. Stebák mě chce. Já... Ty vole, dvě vedle, jo? S písničkou jdu. Šetři na to e-kilo. Nabím znova. Jo, reloadni si, já to tadyhle zkusím pomoci. Říkal jsi goldni si? Goldni si trošku. Kakni si, dej si kákoš. Vydrž chvíli, jo, to 4-2, jo. Ještě 13 sekund. Já se chci podívat. Člověk nebyl překvapený, že nepomáhám. Dobrý, za jak dlouho a za jak dlouho, že budeš pomáhat teda? To ještě nevím, jestli budu vůbec. Ty vole, já svítím, jo. Co se trvil tam dole? Tak ho můžeš nějak střelit? Mhm. Myslel jsem si, že jo. Haha, pěkně, když jsme nad ním, on bude smutnej. Ale my tady veme e-kilo, ty vole, ne. Dobrý. Munice, vole, tak já si upravuju a jdu zpátky. To jsi místo mě, vy. Mhm. To jako dlouho nečekal. Ale je vystřelený, můžeš? Mhm. Přepijím, jo. Ty vole, já dingnul. Tu jsou 152, vole. Ale on asi neví, že nabijím docela, jako rychle. Mhm. Ne, ty vole. Tady jsi to zkusil. E-kilko. Ale dobrý. Nepanikaříme. Mm-hmm. Tohle je přesně ta pozice, která vyhovuje mě a ne jim. Hele, to e-kilo, pomůžeš mi, jo, když vyjede. Jo, to hlídám, to veze to ještě. Takhle mrtvý. Jsme v klídku. Zatlačíme my, ne? Zatím dobrý. Dělá si prdel. Co pak se stalo? Vzal mě. Fakt? No. Trapnej, ty vole. Co? Ne, neprorazím VZ se dva goldem do boku. Dobrý. Přibijím si, jo? Vyřešeno. Mhm. Proč na nás furt klikají ty kokoti tady, nebo? Nevím. Kolik máš HPek, prosím tě? Já jenom 690, nic než ti vodost. 9 sekund nabijím ještě, jo? Bacha, VZ to z boku. Dobrý, e-kilo vyndaný. Už musíme zjít toho aliena. Můžeš, jo, když tak. To VZ to prosím tě, o mě bude otravovat. Mhm. Cože? Už alien! Dobrý, děkuji. Teď bych potřeboval to drzý VZ to. Ty vole, ale mě tady bere pochcená artina. Prosím, ochu. Musíme vyjasnit. Jo, hovno nastříleno, 1500. Jsem to úplně špatně zahrál. Jsi nějaký marnej, vole. Dneska jo, ty jsi nějak bál? Ale dámy a pánové, tady jste viděli, já jsem teda moc nemluvil, já jsem byl takový jako špatný, ale tady jste viděli samozřejmě... Nechci ty vole. Tady jste viděli výhodu, obrovskou výhodu FVčka. 3100 nastříleno, jako když najdete. No, a tenhle tank dají pryč. Neví nikdo proč vlastně. Kvůli nějaký historický nepřesnosti. Málo lidí hraje. Nebo nereálnosti. Ale jako je málo oblíbený, ale já si myslím, že je to hlavně kvůli tomu, že prostě ho málo kdo umí uchopit. Jak jako pevně do rukou svírat, pomazlit se s tím tankem, znáte to? Mluvíme pořád o tanku.
Ale ne, tak on je blbej, proč ho nikdo nejezdí? VGčko si mělo uvědomit jednu věc. Jo, nakonec dáme, to je jasný. Nikdo ho nejezdí, protože je takový prodělečný tank. Je to hodně prodělečný tank, protože s ním rychle vystřílíte spoustu nábojů. Takže dáme... To mám bohužel prodaný, kámo, to nemám bohužel. Dáme si VZTčko, ne? 132. Hmm. 30 lidí je tady, vítáme všechny, co se přišli podívat. Máme vás všechny rádi. Skoro všechny. Já, skoro všechny. Je tam ještě pan Chrastidlo. Koukám se jeho směrem. Ne, to je blbej for, nejapný vtípek. For mi to v pondělí vrátil. Chtěl si, že toho máš rád prostě trošku jinak. Jestli bude wafle zpátky ve hře, tak toto mažu rovnou uninstall a jdu hrát Tetris, tyvo. Nebude wafle zpátky ve hře, nebojte. A hlavně wafle byla dobrá, já jsem si stíhal ten hra, já myslím, že na čínským serveru bude akorát tak maximálně. To bude mít ale 15 ran zásobníků a nabíjet 15 sekund. Jo, a bude za 100 000. Tam se totiž smí všechno za prachy. Tam za prachy můžete cokoliv. Tam si normálně kupujete lidičky celý linie. Normálně, když se vám nechce XP, tak si prostě koupíte. A jo, čínský je server, to je zlatý důl. Různých provedení, si můžete prostě koupit. Prostě si je koupíte. Tanky, který normálně nechle může někdo mít. Třeba zlatý Type 59. Jsou i linie, který nemůže třeba někdo hrát a někdo jo. To jsou takzvané zakázané linie, takhle to funguje v komunistické Číně. To je úplně na hovno, znamená, že jsme zase v lejtech. Já taky. Já jedu teda doleva, ty jeď doprava a nasvítit 5000 zochu, jo? To cíl máš. No, díky, jsi to rozdal úkoly. Já jsem chtěl jít doleva. No já jdu rovně, ty pustím nuře. On tam stejně jde s tím ručkem, já mu jdu dát do pásu, já na to seru. On jen přesvítí, on jde úplně tam, kam chci jet já. To jo, pojď sem radši, asi. Jeď do hajzlu, ručko. Počkej, on dostane, on teď chytne od bulďa. Od bulďáka. Jo, odehl jsem Estebaka! Madafaka, Estebaka, ale... Já bych chtěl, aby je střílel někdo. On mě nerozsvítil. Ty vole, mě tady střílej, jak to volá, jak to dělá? Odhaleno AMX, a já ho přesvěcuju. Baťák mě dá prostě každou, už jsem dostal rány nějaký. Jen tam stůj takhle. Pomoc, jaj, pomoc. Jaj. Pomoc musíš volat jako na ty lidi, mačkej F7, mačkej F7. To jsou nějaký agresivní všichni, vole, na mě. Mají tě rádi, vole. A ty jsi s tou smutnej. Jo, jasně. Jo, vidíš to? Tak to já to nechápu, jo. Hochu, stojíš v křoví, nehejbeš se, prostě nehneš se, nikdo tě nesvítí a najednou, vidí, ale najednou z ničeho nic se spotneš, vole. Nenávist. Johnny tě vidí, vole. Přesně, cítím nenávist, ty vole. Bacha, Estebák tady zbukoval. Hele, ale ten náš tým, on jako ten náš tým moc nehraje, ono jako... Estebák prostě trefí mě, dobře. On může, no. Tady prostě jezdí tanky. Tady nikdo nestřílí, jo. Tak já už nevím kam se skovat, aby na mě nestřílili. Tak ne, ochu. My nemáme úplně map control zmáklej, jo. Jak jsme všichni úplně na rohu, ne? Já jedu do toho tamhle, do rohu. Já už já to zatahuju, ne. Tady už není co svítit, hoši, tady už si musíte poradit sami bez spoterů. No, slušná práce, ne? Tak takhle to dopadne, když se vám rozpadne tým? Jako tomuhle sice nemůžu nic udělat, ale když už nemůžete nic dělat, tak aspoň pásujte, no. No jo, tak to bych ale musel trefit ten tank, že? Ty jsi ho dal na pás? Ne, až teď možná, už byl na pásu a... Vyberu si nějaký měkčí cíl. Třeba tam je pana Baťku. Baťku zkouším, taky, netrefil jsem. Taky ne, jo. Musím nějaký magic asi. Jo, to je jo, tomu říkám kákoš. Baťko. Pokakanej VZ, chlapec. VZ? No, nemůžu myslet vážně, ne? Co kdo? Bulldog, ale největší taktik. Škorpion G. Madafaka. To bych ale nesměl
Jak to, že si s ním tady jezdí, vole, si tady jezdí, prostě... Ty vole, já ho netušil, jsem z těch nabídí. Co toho baťáka? Ty pičo, no. Takhle ho spláchnul. Mě to zatím že úplně do prdele, do škorpíka. Tak druhý škorpík vyně vybil. Musí vyjíždět na public teďka v osmičkách, není úplně nejlepší nápad, jsou tam samý škorpíci a... Co si budem povídat, oni jsou trošku little OP. Jo, pade kilko dáme od Gamelici, nezapomeneme na to. Kde bereš tolik tanků, Jana Skaličková se ptá. Hele, je to jednoduché. My jsme to začali hrát docela před několika lety, kdy se ještě dalo vydělávat. Teď už to rozhodně není tak jednoduchý, jako to bylo právě před několika málo sty lety. Protože tam třeba si dostala za, já nevím, plácnu, za 20 odjetých bitev za den, si dostala 100 000. Kreditu. Prostě tě bouchli. A tahle akce trvala třeba měsíc, takže jsi byla schopná si vyjet 3 míče za měsíc, což bylo super. Jednoduše se vydělávalo prostě, no, celkově. Přesně, protože ta hra nebyla ještě tak pay to play. Teď už to trošku tak jako smrdí. Jo. Obzvláště u některých tanků, jako je třeba v FV 215B, který fakt jako ufinancovat i s premiákem, kolikrát máte problém. A VG s tím nic moc nedělá. A pak se diví, že ten tank není populární, ale když s ním nastřílí 3 tisíce... No, hodně tanků je problém financovat, že jo? Tak a nevyděláte, tak je to v prdelce, no. Jako z desítku ušetřit na tank je těžký. Hele, ty jsi to ještě otočil? Na světu trojku, prosím tě. Kolik máš? Co, na 5 Nebo trojku, 5 tisíc musíš. To znamená, že všechny tyhle tanky musíš naspotit ty. Rozumíme si nějak. No problému, kamo. Já, tak dobrý, hlavně si rozumíme. Máš korpíka pej, ne? Hele, oběť si to tou ledničkou lajnou. Hele, dobrý, můžeš jo. Pás, pojď. Jesa. Pás se nepočítá, kámo. Ne? Tak to je pěkně shit, vole, největší asi. Jak máš jako dát nasvítit 5 000, aniž bys mohl pásovat tanky? Nepočítá se pás, to jsme mnohle sredovali s kámošem. No, třeba malinovka nebo tak. No jasně, ale je to taková halus, že jo? To jsou zase dvě mapy, ty vogo. Dvě mapy a dvě křovíčka, o kterých vím, kde se nechá naspotit 5 000. To je tak všechno. Hele, ty vogám se, že ho vybiješ, to už bych se fakt hodně smál. Ale pan Škorpion tě má teďka na háku. Já jsem to říkal. Narazil, já jsem narazil do děčího, chápeš? Jo, ale budova. Ale 2-3 jsem tě naspotil. Tak jsme to nedali asi o dva a půl. Dobrý, ale nevadí, dámy a pánové, tohle to se prostě děje u nás ve World of Tanks, samozřejmě, ale... My nezoufáme. Hrajte jenom kolou v senku. Jsem se zbláznil. Kdo to řekl? Pavel Dřevák. Pavle, tebe si budu pamatovat. Jo, přesně. Tebe si budu pamatovat, ty vago. Filip, MTM Family for you. Čau, čau, vítej. Pade kilo, slíbili jsme to. Tak jdeme na to. Jo, jdu na něj, nedělá mi to problém. Jsem takový mírně zmoknutý. Hele, napiš Baltovi heslo na ten, na TeamSpeak, prej se chce přidat, ale nepamatuje si heslo. A já ho tady psát nebudu, protože by ho pak věděli všichni. A taky ho upozorní na to, jak se má na streamu chovat. Nemenuji třeba, napiš. Aby tomu úplně rozuměl. Hele, pade 120 vedle nás, proč zase jsme už, hele, jak jsme si... Na začátku vychvalovali matchmaking už na zase běžný kákoš. Už trošku jede, viď? No, no, už je to. Už jsem doma, mám to takhle radši, aspoň je víc hápek a my můžeme víc rozdávat. Přesně tak. A přece jenom... Prostě celkově happy end. Přece jenom, když tě vezme opakovací Artina v pade kilu... Lexo, jdeme na kačenky, ne? Není nic lepšího, no samozřejmě. Nejezdím nikam jinam. Už teď poslední dobou, než si nejdřív najedu tady, jak my říkáme s Tomem, na kačenky. To znamená, že si nastřílíme na začátku tyhle ty dva, tyhle posty, kam pojedou heviny. Doufám. Takže s zásobníkama je sranda, když tam jedou heviny. Takže na kačenky prostě, abyste věděli naše, jak se tomu říká, náš žargon. Žargon. Le žargon. Le jestli žargon. Ochu. Hele, hochu, jestli ty borci najdou sem, jakože to tak mají jako v úmyslu. To bude nejvíc apríl. Tak můžeme jet z kačerek do hajzlu, protože umřem.
A tím umřem, myslím jako, že opravdu tady všichni chcípem, vole. Jsou to kluci teplý, vole, oni se najdou, pardon, to jsem nikdy neřekl. Takže oni najdou prostě, jsou to chlapci, vole, v mikinách a v růžovejch. Chlapci, co? Jenom tady je sedmá, bude dělat blbečka, že jo. Z těch chlapci, co nemají rádi ženy. No, tak pojďme, někdo na ten kopeček, chcem kačenku v podobě Tigra 2. A pak už budeme dělat jenom. Ham, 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 ham. Pojď! Víš co, nejsmutnější je, že to pade kilo, debilní, no jo, jasně, už je tady M100. Oni ale nejdou. Jeď do hajzlu, jeď do hajzlu. Kačenky nebudou. No, teď je kačenka. Ty vole, teď. Teď, vole, než doměřím asi 30 let a už zase svítím samozřejmě, protože tenhle tank, dámy a pánové, kdybyste si chtěli pořizovat, tak je to moc velká parádička, pořád svítíte. Hele, je tady ta T10, jo? A no, už jsem u ní dostal, dík. M103, já jsem tě upozornil. Bacha. Já ho, F-čko já mu ještě. Skriplím dělo. Drník, ještě je tam F-čko. To nemůžeme vůbec vyhrát teďka. Jedu pomoct dolů, jo? Ty vole, on mě vypne věž prostě. Já jedu dolů. Můžeme dole, nebo to tady chceš tahat? Jedu do prdele někam už, protože jsem úplně skriplený. A vybral jsem si úplně tu nejdebilnější stranu, samozřejmě. Mhm. Protože jsem úplnej kretén, dámy a pánové. Lexo, jedu na druhou, omlouvám se, protože tady prostě nemůžu zůstat, jo? Já už se k tomu nedostanu teďka. No já už jsem stejně v prdeli. Já jsem to podělal. Jo? Jsem to takticky nezmát. Co se stalo? Nic, nastříleli mě úplně všichni, jak hovado. Jo. Tak tohle byla moje chyba, dámy a pánové. Moje chyba, jsem naprostej dement. Měl jsem to samozřejmě stáhnout sem někam a mohl jsem být v klidu. Aha, dobrý. Scorpion G mi to tady vysvětlal ještě. No. Špatně. Proč jsi vysvětlil nebo co? Ne, že jsem to zahrál úplně na kreténa. Mhm. A to je ten důvod, proč nehraju moc pade kilo. No, to pade kilo je prostě na tohle hovno. Hele, takhle můžeš střílet to Strv a Ferdu. Jo, mě zvrchu, to fakt zahráli dobře, na bezpečí. No tak protože ty je nesmíš pustit sem, já když mám teďka heavinu, tak to taky rašu sem na tohle ten štverec, protože tam je to fakt super. No, to Strv teďka a Ferdu je tam s ním. Já nevidím. No, oni už si asi popojeli. Ty voláš se ten pes zatáh zbytečně. Co by to tady říkáš? Tam jo, tak to tam bylo, ale normálně jsi na něj mohl střílet. No a centíček, hele. Jestli si teda bude troufat. Ohoho, tak teda, bylo hodně sniperský. No. Přijde dál. Neboj se, tanky budou. Tady je tolik hápek ve vzduchu. Před tebou. On ti tam asi najede hod, ta 7-1, no. Mám 3 rány ještě, takže čekám se na něj, ale vhodnej. Jo. Teď se mu úplně nechce, ale dobrý. Uh-huh. No, dobré se tu Artinu. 4-10. Baťák versus baťák, prej. Dobře. Páseček, jo? A třetí neprobiju. Dobré. Super, ne? Dobrý klip. Nabíjím, tady mám nějaký pěkný videoklip. Už jdu sem na mě. Ty bys potřeboval to FVčko teďka jako takhle z boku. On to by to na té neotočil, no. A, ale jede na tebe nahoru. Já zkusím teď se někdy vydržet a pak mě dotočí. Je sedmičku, víš? To si úplně jo, nemyslím, to kámo. To si úplně nemyslím. Vybitej. Ještě dvě sekundy mě zbývaly. A jo. Tak, nic, tak takhle jo, se to, dámy a pánové, nehraje. Nemám úplně
Nebyla to úplně dobrá hra. Nebyla to dobrá hra, ale myslím si, že už nikdo moc nežil. Tady prostě jako nebylo moc co, ale tak jdem. Ne, oni to zahrali. Zahrál to ten tým luxusně. My jsme nedrželi mapu a byli jsme v prdelce. Takže si dáme trošku Russia Power. Na spravení náladičky, na spravení chutě. Přesně, takovou podměchuť si tady dáme. Paní, teď nás trošku vybili, panstvo. 24 lidí, díky moc všem, že jste s námi. Díky, díky, díky. Tak jo, a tady už se probírají. Tady už se probírá žraso. Dvě v troubě tady úplně rozjíždí. Ňam, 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 ňam. Tady už se rozjíždí dortíky. Jestli mi o tom, tak nevím, jestli dneska já teda ne, nevím, jestli Lexa, ale tak občas na ní zajdem. Jo, byl jsem dnes na MVTM streamu, byl. Já chodím poměrně pravidelně se dívat, samozřejmě. Protože MVTM hraje taky rád tanky, který hraju já rád. A který většina lidí nenávidí, takže já si tam většinou užiju jako trošku legrace a mám to rád. Tak jo. Mám zube dva, ty vole. Dobrý. Minor HPK, já nemám goldy. Nebreď. Já taky ne. Mně to nevadí. Tak budeme tady koukat z boku, ne, ze začátku. Oni jsou vlastně pomalí, tak třeba něco dostanu nařezáno, já bych tam zase nějaké tlačil teďka no, ještě. Jestli to RHMko to nasvítí, tak... Právě no. Why not tochu, ale víš jak na tom ES7 je jako... S tím, že bychom se tady mohli někam výžit. Musíš za jízdy, musíš se rozjet a střelit. Výborně. Tam budeme jenom do té doby, než se spotne. Ale on tam úplně nejede to spotovat. To naše růčko, to docela jako... Růčko to tam jako jde dát, ale nejde. To růčko jede úplně jinam. No tam nechci pro ty mouze sám. Jsem zamilovaný. Mouze nás přejede, dva mouze nás normálně přejedou, Lexo, na blízko. To já vím. Normálně se nás to budou ptát. Ale ty TDčka, co se dějí na té bázi, tak já nevím, co budou jako dělat. Nechce se mi tam jezdit, že jo? Hele, hrdiný levé, vole, ten nás pokraje určitě. Právě, jedem tam, hele, podpoříme levého. Vedu to skrz baráky, pak ti řeknu náhodou, že jsem našel nerozbitný barák. Jo, jasně, jsi v pokoji, tak, už se připravuješ, víš? No. Svůj, vole, super, vole, vymluvací skill. Ano, přesně. Výhovorky zapnout, já jsem chtěl, ale ono mi to... Připrav si, vole, hlavně 2-2, chápeš, jo? S čímže, cože? Připrav si hlavně 2-2. Jo. Rozumím. Konkvík už tam dostává, vole, tam je prostě, jo, takový. Víte, pane Maus, jedu. No jo, já věděl, že ho tam najdu, Vole, to je radosti. A ty gříček, tady je takových tanků, ochu. Ale Maus hned dostal nařezáno. A ty říčík to... takhle, jo, tak počkej, já ti jdu s toho ty gříčka jedu. On je tam jak dobře ten tygříček. Úplně blbě, ale já jsem kokot. To mi tam půst. No jde tak pojď. Ještě tam bude blbě pořád? No už se zlepšil. Už se lepší, ale... Moc dobře tam není. A právě... Už nemám, jsem smutný pro nás. Ale druhý mouse tady, Maus! Maus a Mickey Mouse! No zatím dobrý, zatím se nechává vybíjet, tak ty vole, takový mouze mám rád. Hoši, ty to zahráli, ale oni se teďka všude, stahuj to, pojď, dozadu musíme. Já s tím počítám. Pojď vybruslit, jak se říká, pojď. Já nebruslím, mám co trošička. Ale. Jen tak. Tak jo, počkej, tak musíš tady nechci dostat, dobrý. Get wrecked. Pojďme najet asi na tohohle jednoho, ne? Nebo holkré ten druhej, ne? Uh-huh. Jak to mají? Nevím, jak to mají. A moje ten druhej, vole. Mhm, vás nevzal. Tak to asi, ale já jsem blbě. Dej ho do vaničky, vidíme mu vaničku. Ne, dal jsem mu na pás, aspoň pojď. Teď mě vezme, tak musíš to vytradit hápka, jo? Co v ní, ale. Ty vole, nemůžeš mě takhle to. Strka, když mu mířím na vanu. Jo, dobrý. No, u tebe dobrý, no. Tak tam potřeba dostat skrepu, víš? To je druhá strana. Až vystřelí, řekni, jo? Aha.
To bylo mě, jo, vystřelený. OK. Ten je hloupej, nekryje si ten, spod nahoře, jo? Já si musím dát goldy, ale... Do prdele, jak může vyjet ten mouse? Kryjí mouse záda, jo? Jo, už kryju toho druhýho mouse, jo? Tak... Tak co? Já bych toho mouse chtěl facenout asi, no. Musíme ho vybít, jo. Musíme... On stejde dobře. Ale bude chtít mě, bude chtít mě, jo. Krej to, mě chce. Necouvej! Jej dopředu. Mají soustřel, vle. Ty vole, teď to byla jasná taktika od nich. Soráče, se snažím, ale... Ne, couval. Ty zadní. Budou chtít zase mě. Chtěj mě vybít, jo. Neprobije tě, ale. Já ho tady dignu, jo. Tak počkej, já tě zkusím odsunout a najít mu předělo. Nejde to. A mám munici, že jo? To jsme záda, jo? Podělali, vole. Trošku. Jako chápeš, že jsou v četě, tak se nás budou snažit to vidět jednou po druhé. Já jsem se snažil prostě střílet, tak to šlo. Je v prdeli. Cože? Má ho vem do ty vany, když stojí přímo. To? Jo, já jsem to do toho. No dobrý, mapčaking, vole, a vyhráli jsme. Ale díky nám, kámo, soráč, to mě mrzí, že tě zabil, prostě no. Já jsem tam měl plný ruce práce s tím svým, to víš, ale nevěděl jsem, že to je až tak špatný. Ne, mě bylo jasný, že to, že na mě najíždí, proto jsem říkal, ať necouváš, protože on mě samozřejmě chtěl hnedka střílet na prdílku. Prostě má rád tu moji zadničku. Tak jo. Tak to vídám rád, lidi, co sledují ty, co sleduji já. Ty jo, Filipe, už se v tom začínám to, ty vogo, ztrácet. Budeš někde jako host u MVTM na nějakém streamu? To nevím, hele, to nevím. Tak jo, tak ještě něco trefíme. Jo, Tomino znásilňuje prej moji mrtvolu, Patrik píše. Pravidelně. Ano. Jakmile mě vidí prostě tu moji lahodnou mrtvolku, tak to hnedka do toho pere. Hned do toho naráží svým čumáčkem tady. Mocným. Pomocným, nemocným. Hele, teď ty Téda, ty si užiješ, to bude shitfest, vole, teď. Hele, Scorpion G, pojď. Shitfest, boom! Vybitej! Yes, na tohle jsem se těšil, až budu moc někoho sledovat a pozbuzovat. Takže, Tom už jede ve své IS-7 jako největší nýman se... Ding, se teda neboj, si vyjel takhle strašně špatně? Protože chci, aby mě dingali, chápeš? Jo, ty to děláš pro diváky, na efektíček, jak se říká. Ne, protože dělám tu misi, ale mám jenom 12, takže ty... Jo, takhle, ty no, furt děláš tu misi. No, ale když poměrně se nestříží, je to těžký. Když to nejde, tady jako je sedmičkou to neuděláš, protože má už poměrně hodně životů, to nevím, kde bys nadingal 10 litrů. No, 2-4, no. Halus jak hajzl, va. No jasně, tak halus to je pro mě, když já nikdy ten kinem mám vždycky. Mhm. Je to samý jako, hele, dobrý, máš ho. Tak teďka mě laglo dělo jako prase. To mi to laglo. Nevím, jestli ti laglo, ale střel s tou úplně do prdele. Ale da, stv, neví. Mě nevím, jo, ty rány. To je dost dobrý, dost dobře to děláš. A teď ten objekt, pojď ještě jednou, já chci vidět nějakou ještě jednu zmařenou. Mařenu, pojď do toho zadku, to snad dáš, ne už. Jo, vidíš, to vyšlo. No a teď ho zramuj, takže na to chcípne. Ramming speed chci vidět. Však se to říká. Ramming speed. No jo. Hele, ten už neví, co má dělat. Ten už teď neví. Je dobrý. Je no. On neví, že ho chceš zramovat, že na to chcípne. Yes. No je to, vyřešeno. To mohl zabít, já jsem chtěl zramovat, on to nic neudělalo. Ale mám bůru nastříleno, to musel bych nahrát. Tak slušná práce. Já jsem ho zabít, to mi teďka trošku mrzí, kdybych si všiml kolik wow. Ale ty mausy jsme tam docela vzali, jako, to No důležitě, že jsme je vyřešili, protože... No, právě.
Jako oni by to tam pak docela pořešili. Takže já myslím, že docela vydařené, vydařené, ne vyřazené. Trošku vydařená hra. Jo, dobře, velká ráže, pan Tom to vyndal. Pan Tom to vyndal a proto já s ním takhle rád hraju. On to tak má, takže pojďme si dát ještě něco nižšího, abyste neřekli, že zapomínáme na ty fandy nižších týrů. Jo, jasně. Teď si dáme takové trošku kolečko těch nižších týrů. KV1S, Matilda Black Prince by mohla proběhnout. Pak nějaké ty zamilované tanky. Dvě v troubě, ty vole. Ano, chutná to, Lexa může vyprávět a mohl by ukázat pupík, kdyby měl webkameru, ale... O čem se tady bavíte, jo, je to pravda. Alanaton, jak dlouho hrajete? Hrajeme, prosím tě, hodinu 14, 28, 29, 30 vteřin. Jo, a jestli se tak, ptáš, jak hrajeme jako celkově, tak já mám několik asi let. 15 000 bitev, já to hraju tak nějak na střídačky. A ne všichni jsou moje, to je pravda, hral jsem to s kamarádem ještě jiný. Jo. No hlavně jsme to hráli v dobách, když ještě nebyl žádný XVM-ko, tyhle, pak jsem se úplně zděsil. Kdo je Filipe z Moravy? Kdo je z Moravy? Mňam. Ale my jedeme na pívečka, jo, Tome, prej musíš vzít mikrovlnku pro Patrika. Ne, tyhle, proč teďka malinovka? My máme malinovku. Jděte do prdele, teďka jo. S Heavinou, ty vole, to já mám rád. Scénářů, ty vole, když jsem tady byl mít s Lightama, to bych se tady byl napádat. Přátelé, minule se mě tady povedla bitva, kde jsem dal 10 000 pod. S LT stovkou. LG. Dál, jo, já jsem, 14, já to viděl, 12. Já to viděl a tomu by se to velice povedlo. Nic jsem nedělal, jenom jsem se najel do kyříku, vole. No a od té doby dostávám malinovku jenom s Heavinama, jako největší dementi. No jasně, všem mám vybranou tady. Je, yeah, to je škoda. Lexo, po téhle hře, a myslím, že to bude dlouhá hra, no. Tak si skočím na záchod a zavřít psy. Hlavně si to nespleť. Ať si neskočíš na psa, nezavřeš se na záchodě potom. Jo. Už vidím, jak obskakuješ toho psa. Je, já si skočil na psa. Já myslím, že řekneš, nepochči si psi a nezavři si ptáka, ale nic takovýho. Ne, to já jsem si bohužel představil ještě tu horší možnost, ne vlastnost. To možná, možná i horší vlastnost, ale nevím, je zoofilie vlastnost. Vlastnost, ty, ty vole, určitě, je, to, je to hodnej kluk, ale má takovou špatnou vlastnost. Občas si skočí na psa. Občas si skočí na zvířátka, ale... Občas se rád pomazí se zvířátkem, no. Já nevím, jestli je to dobrá vlastnost, ale prostě má, má rád zvířátka, no. Doporučil mu to doktor. Jo, terapie, někomu doporučí, ať si skočí na malou občas a někomu hold tak. Hele, no. Já tady vůbec nesvítím. Ale proč já jdu na ten kopec jako sám úplně? No, ty vole, ty jsi tam jel. Prostě jsi neřek. Tady celou dobu jedu na kopec, jedu. Ty vole. A tam nikdo není, já to sedu na kopec. Ty jsi debil, nemám tě rád. Já to přestřelil, ty vole. Já to prostě přestřelím. Už uvidíš, kam projedu, vole. Ne, ty vole. Pomoc, vole. Co zase? Hezky, hochu, já jsem největší spotter, vole. To je magic, vole. Podívej, kam jsem projel. Protože víš proč, já můžu. Všichni tady naspotuju a zničím. Ochu, já jsem jediný člověk na světě, který na KV1SC vozí binou, vole. Já ti ukážu, jak se spotí, vole. Čus, kámo, vybitej, vole. Vždycky jsi na mě najel. Hele, jak jsem odhalil KV1Sku. To je můj spot, jo, kdybys nevěděl, vole. Prada. Akorát nechápu, kam mi to střílí, ty vole. To, ta střela letěla shaderem! My zahlásili normálně tam ženský, vole. Troše, musíš říct troše. Troše groše? Ta 50 mě tady úplně nejvíc chce, ale to se mi vůbec nelíbí. Tři pražské groše? Hele, groše. Byla to dobrá taktika se sem najet spotit. Problém je, že je všichni vidí, než já je. Proto říkám, vozit bino na KV1S. Bylo musíš jasnou být, volbou ale. Pro pana pekaře tady. No nic, já jedu se utkat tam s tu KV1S-kou, on mě asi teda jako to, trošku one hitne, ale... Tady ty štugové, sedě jak největší, vole, brukve tam, absolutně.
No, no. Hele, můžeš ho? Můžeš ho? On mě vybije. Koho? Ty vole, on mě vybije. Nemůžu, nemůžu. Jsem úplně v prdeli, já jsem úplně na druhé straně. A on střílí, ty, on střílí, ty. Ne, on má na tom tu rychle palku. To jsem úplně nezal, tohleto. To jsem fakt nedal. Dobré. A já už musím jít do prdílky. Dámy a pánové, je to v řítí. Borák mě chce prostě. Co se tady stalo, ty vole? Co se tady stalo? To mi vysvětli. Ty vole, já ho blíznul! Tak nejčí šupák. Mě dá, že jo? I prostě chtěl se ti pomoct, ale on je tam prostě skovaný. I dojebaným hečkem. Mám 88 nasvíceno už. Já se nevzdávám, ale. Jáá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 á
Čau. Nazdar. Nazdar, pane Irone. Dobrý den, tak co hrajete, hrajete? Jo, jsme na YouTube. Hrajeme jak největší borci. Aha. My to jinak neumíme teda, my jsme chtěli hrát nějak hůř, ale... A hrajeme ne, jak páni. Proč? No, tak... A dobrý, tak já mám 1300 nakonec, z té bídy. Já jsem, nic. Jsem utřel nějakou z nouzy. Já vůbec nic. To se mi ale vůbec nelíbí, tohle toto. Ano, já, tak, teď jsem si ponastil. Já pozdravím ty hru, nazdar pane. Přivítejme pana největšího borce. Tak jo, mistra Irona. Psi, co? Běž uklidit toho psa. My se tady podíváme. Máš nějakou šestečku? Máš nějakou šestku nebo pětku? Kromela bysme si mohli dát, hele. Likrumbel. Jo, tak to počkejte na mě s Krumbelem. Vy jste mě štvelej. Jo, tak dáme něco jiného. Tak něco vyber. Tak mě nejdřív pozve ručety. Jo, vidíš, to je potřeba, viď? To si takhle zahrajete, ale nemusíte zavročit, to si každý budete hrát svou hru. To jsou odpočty ve dvou. Máš velkou šanci, hraje to teďka asi 30 000 lidí. Super. Máš šanci Lexu trefit nebo proti němu. A když hraješ proti němu, hraješ stejně s ním, o to jde, víš? Ty bože. Tak, chlapče, tak šestku říkáš... Škoda, nezapomeň, máš pak jenom tři rány. Tři rány na pomoc Lexovi, když jsi v sousedově s týmu. Pak je zlo. Tak jo, hned přijdu, lidičky. Jo. Přijď třeba až za půl hodiny. Hele, tak já si vezmu taky. To bude legrace. Tak pojď. Ale už jsem ji strašně dlouho nehrál, takže ani já jsem se nepodíval, jestli tam mám vůbec nějaký vybavení. Já to vždycky odmontuju, dámy a pánové, z těch tanků, který moc nehraju a to. Hele, nějak divně tě slyším teda z toho mikrofonu, ale divně. Tak jako hůčavě. Brumlau. Jako malýho brumláčka tě slyším. To kůň mi říkají brumla, to je pravda, ale... Hele, člověče, to je divný. Ale jo, tak. To bude asi vlastnost. Nemám člověče, no. Hele, jako jestli to vál, tak to řekni. Hele, nejsem to, nejsem Moravák. Soník, nazdár. Já jsem z Mechova, prosím tě. Mechov, já už jsem to říkal na minulém streamu, to je hnedka vedle Koněpůlek, který tady v Mechově všichni nesnášejí. A... To tě ti říkám. Ale já jsem tady jako naplavenina, takže já tomu nerozumím. Já to jenom vždycky vysvětluju, že jsem z Mechova, tady jako teďka žiju a že tady prostě všichni nemají rádi ty koněpůlky, no. Je to tak? Jo. Je to tak? Že jo, všichni se tady furt takhle špičkujou. Já jsem tomu asi tak 8 let, když jsem tady začal bydlet, jsem tomu tak 8 let vůbec nerozuměl. Teď musím říct, že je jako legrace sledovat, jak se všichni špičkujou a nevědí, že nejlepší je Ronov nad Doubravou, ale budíš. Když to tak mají rádi všichni, tak... Tak co, bude tady něco? Já jsem si tak jako střelil tamhle do toho VKčka. Já na tom asi nemám žárovku, ty vole, já stejně jezdím jak pán. Myslím si, že mě jako neviděj, ale já na tom nemám žárovku, no. Ale dobrý, to... To VKčko vypadá, že je na tom ještě hůř než já. Protože si třeba teďka myslí, že ho nevidím. Takže já si do něj určitě střelím. Tamhle pan Arl mě dingnul. Tebe dingnul? No. To má taky nějaký pancíř? No nevím, jestli má pancíř, ale má spíš to. Špatný dělo. Já to VKčko prostě neprobilu. Neprobiju teda, neprobliju to tady asi, ale... To taky možná, ale... Ty ho tady dostaneme hrozně nasekáno, si myslím.
Jo, musíme jít už pryč. Au, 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 něco mě střílí, VKáčko, já ho nevidím. Au, au, au. Ty vogo, pane Balto, a musíme okamžitě do hajzlu. Stávám sice nějaké ty bonusové poškozeníčka. Uá, do prdele, tady je barák. To jsem nevychytal. A už dostávám. To bude bolet. Teď mě bere, vole, ta veka. Kokocka. Mě bere úplně všechno, co tam je. Au, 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 au. Jedu indořič. Doufám, že mě nesejmou. Yes. Yes, yes, yes. Jedu pryč, jo? Pojď už. Pojď. Tady už je to... Jo, jo, jo. Víš kde? Tady už je to hodně hluboko. Já to nepřejedu, víš? A dost to smrdí. Jak nepřejedu? 17 HPček, ty vole, ty máš ještě na rozdávání. Kdybys mohl rozumky rozdávat, jak se říká. Tak určitě. Tak samozřejmě, že? No, já vím, že ty to takhle jako máš. Ne, nezajíždí mě. A on mi zajíždí rovnou. Dojíždí. Ne, tady nechci výjíždět. Ježiš, to je špatná hra tohle. Nicht gut? To je špatný. Já jak nemám to, jak nemám tu žárovku, tak já se nebojím vůbec, tyhle. Víš jak, to je prostě neznáš bolest, už v tom případě. Co tenhle, ten měl nějak málo HPček, viď? Jo, jo, ten byl špatný, vole, z toho celý. Akorát nevím, jak ho prostřelíš, no. Ty vole. Jak jsi říkal, nesmíš se toho bát. Ale dívej. Vůbec o mě neví, teď vystřelil. A já ho pinknu krásně zezadu. Ty vole, čiry! Jakej čiry? Ty jsi tam byl. Já jsem špatný, já fakt neprostřelil. Nečkej, já tam nemůžu. Ty jsi ho nedal do zadečku. Ne, ani do zadečku. No jo, vidíte to. Taková T-37 ani do zadku neprostřelí lévého, no. A tak málo životu měl. Hele, já jsem si natřel 860, no, tak všichni víme, že Plzeň není jedna z těch nejlepších map. Hele, on si to ten tom fakt splet, on asi fakt skočil na psa a šel čůrat na to. Na plot asi, nebo nevím, nebo se zavřel na záchodě. Prosbu, Tigr 1. Tigr je dobrý tank, ale spíš podle mě pak ta dvojka, no. Takže tak asi. Svitavy a jezdíš do Český Třebový. Výborně, tam jsou ty nejlepší punkový kapely ve Svitavách. Čertův punk, ten já miluju. Ten já mám moc rád. A Jarda, moc dobře ví, o čem mluví. Přesně tak. Že sám jsem zakašlat. No tak to ti teda strašně děkujeme. Teď lžu. Jo, 37, ona není špatná, když jsi to viděl, jako zahráli jsme to relativně v pohodě. Ale prostě... jak se tak říká, levého té 37 neprostřelíš, no? To nedáš. Koho levého? Hoši, ale tohle už jsme dlouho nehráli. To takovýhle setup, tohle už tady dlouho neproběhlo. Trénink nám, blížící se od řady, chlapci. Že jo? No, přesně tak. I od řady budou probíhat. No super. Pokud se to parto povede, tak budou probíhat odřady zřejmě v neděli vždycky, takže budou takový nedělní odřadové streamy. S šestkama na pohodu. No, to by šlo. Aby jsme to mohli nějak to... Jaký Blue Francouz? Blue Tank, vole. Ty ocásku, to je nejlepší pouštní maskování. Jo, jasně, jo. To Britové vymysleli po použití narkotických houpiček. Tyjo, to je výborný maskování. To na poušti nevidíš, vole, to ti splyne. Jako oáza. Se, vole, muské nahé tělo. Kápeš, to mělo lákat domorodce. Dobrdele, tohle jde, tam odjedu. Domorodci úplně, to je vodní tank, to je ten legendární vodní tank, jdu mu oblízat to, je maskování a ty si tam rozmasíroval kulometem. Oni to ty Britové mají vymyšlený, ne že ne? Jo, těším se, že teďka ukážeš. Co mi ukážeš, nebo co? Jdete na střed, jo? No jasně, samozřejmě mi to. Tak já jsem tady dal do klupeček na začátek. To tak prostě máme, já ti ho tady takhle jako naspotím, ne? Dlouho jsem nehrál Kromvílka, tyjo, byl ten číček.
ještě víc zdrobnění nohoši a vážně už a vážně, vole, si můžeme už jít zakakat a utřít si zadečky. Proč do mě střel... Hele, máš tam girlfrienda, jo? Já to nevidím. Jo, ty vole, já tady mám ale girlfrienda, vole. No to jsem mluvil na tebe taky celou dobu. Aha. Že ještě hovnou tady ne, jo, se dostal. To je úplně paráda. Jak si se můžete, vole, 470 takhle najet? Prostě, chápeš to? No protože tady do mě light, vole, střelil, debil, a ještě teďka mi přijede před tím, před dělem, vole. Tak tohle sral, idiot. To je idiot. Prostě neskutečná. Neskutečná špatná práce od našich borců, respektive pitomců. Jak to je, vole? Nevím. Začíme ten Leo? Jen už takhle jereš rychle, jahaj zlik, jo? Ty vole, co myslím tady? Ještě jedna? Ochu, se nechci nikam jet? Já už mám jenom malo hátek. Kdyby ho střílili ty tanky, tak... Já bych byl jako spokojený kluk, ale... Zatím se to bohužel neděje. Já nedokážu, vole, probíjet tady tygra samozřejmě čelně, to je nesmysl, že jo, ale... Zase! Tak ty seš fakt asi kokot už, ne? Nedávej tomu Beltovi, pořád. On mi najde předdělo. A ještě se rozčiluje, to je prostě total. Total brutal animal. Ty vole, co tady s tím uděláme, pánové? Debil. Balcár, těším. Nevím. To bys musel vidět, co tady provádí, ty vole. Co jsi podělal. Myslíš, že když má osmičku, takže tady bude dělat největšího mástra blástra. Místo, aby tady pomohl s tou T29-kou. Kterou já asi musím počkat, až si vystřelí. Haha, on mě dignul, to je chudák. Já bych jako ale nutně potřeboval, aby vystřelil. Na mě čumí ten Firefly. On už o mě ví. A v pozadí je T28, kterou já osobně nalézat nechci. Dobrý den. Já, kdyby... Ta 150 asi tam vyjela. Ale já nebudu hrozně sputný, nemůžete mi kluci pomoct trošku, zajet ke mně. Já už prosím. Ne. Já už nehraju, prosím tě, Toma. Moc prosím, jak jsem nikdy neprosil, vole. Má odpověď je, že nemůžeme nic moc dělat. To je stále. Protože ten blbec s VZ 132 do mě střelil asi za 232, ne asi, ale... Ale střelil do mě za 200 tisíc. Tak tady jsme to prohráli, z vyhraný hry prohraná hra, a nevím, jak to naši zvládli prostě. Ty osmičky to tam takhle prodat. A u vás to tady taky zrovna není úplně žužový, vole. Co jsi čekal, vole, krevety? Aspoň bomboniéru. To bych si dal. To Farfala je vyndám, asi chceš? No dělej ale! Jo, ten mě zabil, ty vole. Dělám, vole. Už je? Už ho nepotřebuju. Tu KV2, kdyby si začal střílet, aby se soustřílel na tebe. To by bylo moc pěkné. Co mě svítí, vole, tak jsem si hodně hlezu za chvíle. Já už jedu na něj, vole. No jeď. Dobrý. Vrať se, ale zatáhni to za mnou, prosím, pomoct, já mám ta 28. Aha, sučko, 152, vole. Rád bych, ale musím zhasnout, kámo. Aha. Mhm, skriplili mi posádku. Takhle já to mám rád. Je to totiž potom mnohem větší challenge. Ta 28 chrání nějak, ta T29, nebo jak oni to mají spolu? Já jsem z toho odhaleno, prej. Nevím, jak to mají, ale... Ty pičo, já to musím tady, vole. A oni si tam fakt pro tebe jdou teďka, vole. Já jsem mrtvej, vole.
ještě nejseš, pojď. Ne, ne, SU-152, odkáď, do prdele. Sorry, Lexo, tak jsem ti chtěl pomoct, no. A to dáš? Pojď. Nedám, ve vodě, vole. Točí, jo, na tebe. Aha! Tak to jo. Tak jo, vole. Tak jo, vole. Dobře, tak to je Magic, vole, ten kluk je. Ten kluk, ten má, vole, Magic pancíř, vole. Podívej, vytruluj, tady ta temnou cestočku si ještě dáš a pak máš ještě šanci. Takhle to asi nedá. Jo, takhle byla klika, kámo, se mi to jmenuje. Lexo, tohle bych úplně nedělal. Vím, že to máš pod kontrolou. Pojď, pojď a jeď. Pán, teďka musíš být pán, teď musíš dělat, nesmí ti dát, on si věří moc. Ty vole, on mě vymlaskne Demence Artinou, to si já srandu. Prostě, tak ten ti to vykliká. Tak tohle bylo, dámy a pánové, legendární. Jo, jo. Ach jo. Dobrá gejma, no. A nep jak z Krovela vytěžit maximum. Cheater, vole, to je cheater. No vůbec jsem si nezahrál, to bylo špatný. A ty jsi se jako zahrál. Soní, určitě, jo, určitě by si mohla s náma zahrát. To určitě, a teď jsme tři. Zítra ne, ale v neděli. V neděli bude další stream, tak si určitě můžeme dát. Jenom mi napiš třeba do garáže, já si tě přidám mezi přátelé a pak kdokoliv. Vždycky, když jsme ve dvou, tak si napište a my si vás přidáme. Tak. Přesně tak. Tak. 1600 na stříleno, kluci, co jste tam dělali vole, celou dobu, já tam střílím jak drák. Kdo jsem ti je odpoutával tanky, aby ty jsi mohl střílet? To dělali všechno prostý. Ale dělali jste to pěkně. já vám moc děkuju. Nějaký tanky normální. No, pojďme. Třeba takhle. Třeba takhle vyhodíme. On ti Baltova ukáže jeden tank, z kterého ty budeš mít teda dost. Jo, to je on. Okay. Já jsi skoupil krpelné. Skoupil, Můžu vám narozeniny za chvíli? Ukaž, jak moc mě máš. Ukaž, jak moc mě máš rád. Dneska po práci jsem přišel domů. A říkal jsi, koupím Blairovi. Ne, vydrž to míno. 13 bitev a vydělal jsem v čistým 750. No to je nádherný, no. Já jsem si to psal. Říkám, tyjo, to musím si zaměřit. Cože? Říkal tu Jarouškoj. A 750. To je hodně pěkný, no. To je pecka. Jo, škrpík. Slip. Je to hodně o kempení, ale... Jasně, no. S ním baví, ty vole. Tyjo, tak s tím mě to taky bavilo. A já bych si moc taky byl. Jak se znám. Levá. Jo. Vždycky levá. Vždycky levá. No, z druhé strany pravá. Já jsem ty vole... Co děláš? Zase tady trikuješ, abys nemusel jet? Já jsem si tam posmrkával ty vole a... Aha. Jo, my jsme v desítkách, já jsem to zapomněl úplně sledovat, no tak to je radost. To já samozřejmě mám rád vůbec to. Hele, ber to tak, že já aspoň dost HPček. Já to samozřejmě tak beru, tak to jako za jízdy, velice přesná. Tady je trošku spot, ale nic. Hezky jsi to spotnul, no, ale jak jsi říkáš, nic. Nechalo mě to ledově chladným. Já tam první určitě nepojedu. Ne? A kdo teda? Tak mám tady spoluhráče, nebo ne? No, já. Já si myslím, že Škorpík byl takový dobrý cíl pro ně, jako na odpoutání pozornosti. Hoši, takže zase Lexa, ty vole. Lexa... Já tam... Máš nejpoudější, tak? Útočí. Já ty seš... Jde tam tady říkáký kurdex. Dobrý, tak někdo tam není, tak jdem. Tak pojď kurde, vole. Jo, pořád to tady jako zkouším spotit a nic, takže pojďme. Dáme si pana pilota. Pojď, ukaž nám to mocné dělo. Já to zkusím tady vyjet, vy to zkuste zatím. Ale Revoltas. A umre. No jo. Vybitej. A je tady pilot, pojď. On neví, že máš to? On neví, že máš zásobník? Jsi ne. Tak mu to dej. Dík moc za odběr, díky. Ať jsi grosy, ať jsi zlosin. Nebo hodňák, tak dobrý. Čekáme na pana Škorpíka, pojď. Pojď, jo.
A nabím. Já ho nevidím. No tak, jsi rozsvítěle! Hele, já už tam nechci jít první, já už jsem schytal. Teď už musíš Lexa zase trošku, jo? Něco taky tankovat. Hele, tak jsi normální. Zahadu, vole. Já nabijím ještě, víš? Já ti to tady... Tanky, ty vole. Bez všichni bečet sem nejedu, vole. Já ho, mám se rád. Stříhnem vnitřkem, ne? Au. To nevím, jestli je právě dobrý nápad. To ale, co jsem... čeká, ale co jsem ti našel? Mám nabito, pojď. No on je tam ten mod, takže... Já nevím, jestli je to dobrý plán, ano. Hlavně... Svítím, ale já taky. Hele. Ježiš, já našel E4. To je to, co chceš vždycky, vole. Nemůžu vidět, ale. Ano. On vystřelil hlavně. Dobrý den! Pane E4. Jak jsi s dovolením střelil do vás? No tak vidíš, že jste ho rozdal, mladý pane. Ukážeš ho dorazit? Ne. Je prý ze mě totálně rozdělaný. To je debil. Lexo, ty jsi debil. Ale tady ty hochy tady silně znervózňují, prej. Aha. No tak ty vole, já ho nedal. A mi pan Baťa. Kam to šlo, ty vole? Teď já se snažím, čtvrtá rána ani dívej. Jedna ránu jsem mu dal ze tří, bohužel jenom. Když už dáte, nabijím. Což je docela nepříjemnost. Zabo, ale... prosím tě, zabo. Zabol, Lexo. On tady není, ale. Jo, už tady není, už jsme zel, promiň. Až tady, 19 sekund ještě nabijím, jo? Já už jsem si říkal, ty vole. Škorpíku, jak jsi na tom, zabiješ Baťáka pak? A ne. No mě čumí ta T28. Už nečumí, jde po mě, ne, teďka. Já ho už zajela, promiň. Pohodě, já. Hele, točí to na mě, točí to na mě, ta T28, jo? Aha. Když ty vole, tam mi bude hromada. Jo, Škorpiona G jsem zrovna našel. Hele, jede na mě. Škorpion GS, dostal ho někdo? Ten 28 mě tak vzala nejvíc. Já se zase přebiju, jo, jdu. Ty pič. Ty vole, moc jdu, ne. Co pak? Oh, on je tam zase nějaký tenhle pitloun. Vole, on se pro mě dojede, pere. No jsem dojednu. Ah. Já seš v klidu, vole. Zatím dobrý, vole. Zatím v klidu. Já jsem trošku čekal, že tady trošku zapumpujou, ale neděje se tak. Víš, co udělej s tou lorkou? Přejeď si to mé takhle. Vydrž. Jasný. Dobře. Dobrý, teďka je to v pohodě. Leva fly. Dobrý, ten minul, dostřílej ho. Výborně. Hezky. A to ani nestřílej, to je kokot. Do prdele, já jsem nešel ty 28. Sakra, ta mohla být. Jsem ještě měl ránu. Škoda. Škodička. Ale dobré. Škoda. Moc ne, dobré, no. Jsem se nevšiml. Já si myslím, že dobrý to bylo, ale... Tady je blbý, že... Tadle strana je prostě marná, nevím proč se jezdějí. Tady se fajtíš a většinou to prostě strašně prodáš. No jasný. Tam stačí pár tanků, tak 2-3, že jo, hotovo. A podržej dětem. Aby to tam drželi, prostě aby drželi tu vlnu. A z té strany to dozendáš. No tak, je jako tak, myslím si, že zemadí. Dobrý parto, dobrý. Myslím, taky. Zkusíme pojď. Něco dalšího. Desítky, jdeme, pojď, šup. Jaký mám názor na Blitz, heleni, nemám asi žádnej, protože... Blitzky já nehraju, já na to už nemám moc jako času. Ale na druhou stranu viděl jsem to u kámoše, zkoušel jsem si pár bitev. Hrálo se to pěkně. Na cesty, na tabletu, proč ne? Ha! Jako prd. Ale v počítači jsem to třeba nikdy nehrál a nevím, proč bych to hrál na počítači, když mám rozjetý World of Tanks klasický. Ale co mám takový jako... To je můj jenom pocit, protože to nehraju. Tak si myslím, že oni tam docela ten vývoj ženou kupředu rychlejc než klasický vodko. Pánové, desítky asi s vámi ale nezahraju, čověče, to je špatný. Nemáš? Je proto, ty nemáš desítky, nemajou. Ne, to dám ještě nějaký osmičky, ale pak chceme desítky, kámo. Jo. Naslibovaný. Nějakou devítku ucházející, tak mám 103. Tak, OK. To pak můžem vzít.
Devítky můžem vzít, aha. Tak můžu, já vezmu to STIčko. To se mi jediné já nevýhodě, že vůbec něm té 50. Ale zase to tam můžeš podrtit, my ti věříme. Já mám ten pomalej poziční zánk. Víš, já mám prostě dvě, tři devítky v garáži, tak nikdo z vás devítky ne, jak spí. Teďka všichni, jak spíte devítky, já mám jednu, vole. Normální, tak zvykej si, hochu. Lepší no, to už měli, s náma nebude. Byste měli desítky. OMG jede s námi. Můžete desítky. Jede proti nám no. Boban Bobo, ty vole. Balto, to už ti máš v Xperu. Cože, no jasně mám, ale nemám na ní kredity, proto jsem si koupil škrupíka, viď? Jo, rozumím, no tak. A tam to bude rychlý, protože 700 tisíc to. Za tři dní máš. Každý je 20 bitev a je to. Okay, tak v neděli, jo, tak schválně v neděli. Taky si teď tím tempem říkáš. A tak jo, tak já taky jako kolem tý pade, 50 tisíc třeba za bytu asi mám s tou Renou, no, v průměru. No, když máš prémko, tak... No, s prémkem samozřejmě. Ježíš, tenhle tank vždycky já než se otočím, někam dojedu, ty vole, tak strašně umírám. No narážej do mě, to mě, ti mě pomůžeš, Emile, pojď taky si do mě, ale vraž. Nejedete se mnou sem, jo, jedete na druhou stranu, nebo jste to druhý, jedete se mnou sem, já jedu s tebou, to ne. STI, musí taky sem, bývá. Já bych chtěl podržet proti tomu Mausovi to tam trošku. Já vím, že chceš podržet, ale Mausi s náma. Hele, užijte si opakovací artinu, doufám, že jela na vaši stranu a já v tom případě si tady podržím, co budu chtít. Na ten track jsem ho škoda, to nemrzí. I pana podrž tašku. Ding ding, co udělám. Teď to tady pustím z kopce, vole. Hele, tady je normálně na drzáka Jarda Panzer. Ochu, jakože fakt jako hodně drze. On tady nikdo nejel se mnou. No, tak já tady budu mít za chvíli veselo, hodně veselo. Tak ta Artina míří sem. To je dobrý. To. Tak to je dobře. Ještě bych vám přál něco špatného, ale mě to nevěděl. Zatlačíme trošku, jo? Víno. No. A zkusím pak vykrýt ten kopec, když to půjde, víš? Ty ho pěkně vychytal, co do něj čekám? Hele, pan Pet... Přátina, dobře. Ty vole, tam budou zakempený na tom kopci ty TDčka, ty vole, mě se tam nechce jet. Mě tady umlátí ta Artina prostě. To je opakovač, jo? No tak to je opakovač, já si to nevšim. Jsou hajzlu, tak to musím jen. A mauzíček, pojďte mě dingat. Ale já bych potřeba, aby někdo mydlil toho jak pancera, ty vole. Já tam pak na něj budu koukat a nebudu dingat. Ale jedu nějak tak, tam, nebo jen. Tady toho pána. Pán s Jardou dvojkou. Jenže ona mi tam najela ta IS-4. Děláš si prdel. Kam mě vzal? Opět totální selhání, ty vole. No jo, Maus, máme no. Kopec, to je dobrá zpráva. Máme tak, kopec, schválně uvidíme, jak Maus má to přesný dělo teďka. Tak, pěkně, vyplašit ho, on bude rád. On bude rád. Takhle ode mě chytneš. Já si tady dám goldíček. To šíle. McNamara. Dobrý, tady bych si mohl nadingat těch požadovaných, vole, 10 milionů kreditů. Ano, jo. Další, no jasně. Jsem tady pod pěknou nepřátelskou palbou. Už mám nějakých 2400, už to tady zkoušej hítit, jako je lito. Už to tady jako probíhá, už to tady syčí, už to kolem syčí a bublá. Je to paráda, Jack Tiger taky. Neví, co by. Tak tohle ale veliká škoda. Oni prý nechtějí už si se mnou fajtit. Což je ale velká škoda. Já jsem to moc chtěl, moc jsem to vyžadoval. Ajaj, a tak prý jo. Tak co? Pane Maus, pojďte na mě. Ne, já potřeba, aby do mě stříleli, mě to stačí, že jo? Oh, yeah. Dobrý den, děkuji za odběr. Díky za vaše odběry a lajky, my to máme rádi, pánové a dámy.
Pojď. Se snažím ti tam pomáhat, bylo to, ale tady s tím tě nepomůžu, nepřebíjím. To je jsem právě dvakrát dal, ale už třetí jsem nestí dál. Zatím ještě dáš, on nepřebije no. Už. Tak si říká, zatím on je dobrý. Ty vole, teď jsem někdo v plesárnu. Já teď mě ale trefil, teď jsem smutný. Kámo, ty to bude vzáru těžký, ale už máš. Ale už jede, pan Maus jede. Hoši, Maus jede, ty vole. Pane Maus, já si potřebuji nastřílet ještě dvojku, to jsem vám zapomněl říct. Tak já mám sice 3,5 na Dingano, ale je to strašně málo, oni mi ty blbci odjeli. A já už si asi nenadingám, ty vole. Je, on se na mě úplně vykašlal. On střílí hejčka, ty vole. Já to budu muset prodat, to mě štve, hoši, to mě štve. Jsou ty Arteny, ona tady po mně jde úplně strašně. To má to na ně nevidíš z toho kopce? Já nemůžu kvůli Arteně, ona to je zásobník, kde po mně jenom, víš? Nebych šel. Budu se snažit tam vrátit, mě to něco svítí, totiž. Nevím co. Ale jak mě tam vykouknu, tak ji schytám od toho baťáka. Když se mě opravili pásy, tak to zkusit, jo, zase. Tak já se ti tam podívám, snad. Tak co, jak to vypadá, Lexo, zádu? No potřeba bych tady need help, jako, upřímně. No, protože se tady... Nebude, kámo. Se tady na mě všichni vykašlali, totiž. No nic, tak tam jedem, hele, nedá se nic dělat. Do toho kopce nebudu, už si pro ně prostě dojedem. Tak co, kde je? Něco tamhle vzadu je? No jo, pojďte mi to. Ale vzadu je jenom... Au. Tak tam ty nevzala mě. To jsem si trošku pál. Spot naště doufám, ale... Takhle? Spotně ty vole, on mě prostě musí spotnout. No ale Petne, ty jsi plnej, to se mi vůbec nelíbí, ale... Proti Petne, ty nemáš šanci. Já bych strašně chtěl. Ty vole, ten Petr, vole, tak ho někdo berte, Artino. To prdelky na fialky, ty vole. Je tam. Tak, 2200 nastříleno, ale teď bych potřeboval ještě nějaký ten Dingátor. Konkvík, do prčic, zabil mě Konkvík, tyvo, oni tam prostě na nás najeli. Mám 3,5. Mám jenom 4400 na Dingáno, to je v pejči. No, já jsme ještě na Dingáš, tam ještě zůstaly tanky, my jsme to ještě nevyndali. No jo, zůstaly tanky, ale... Si ceníš tam na Dingáš, jestli nevíme Artena. To je vůl, on je tam právě Peršátor a tenhle blbec, no. Ten měl střed do tebe právě. Ty vole. Škodič tady, to byla dobrá hra, tyjo, škodič jsem se z toho nějak dostal. Čau lidičky, vás tady je, wow, nazdar, nazdar. Tak, hodnej kluk. To jsme docela jako rozhodli tuhle tu hru, tak já doufám, vole, že jako to vyhraje muž. Že sere, co dělá zbytek? Kolik jsi měl, Tome? Všimni si, Tome, že mlčím. Jo. Ty vole, já nic neprostřelil. To je jedno, ale zahrál jsem tam dobře, já jsem vám vykutal. Já jsem tam hlostil s tou e-padinou, ale to bylo špatný. Kolik máš na ten Gano už? Maxo? Ty vole! 5680. Kolik? 5680, takže na hovno, že jo. Takže jsi to dal? Ne, jednu ránu ještě bych potřeboval. Jak to? No tak potřebuji 6000, že jo. Jak to 6000? Máš 1900, ne? 9, 18, 27. 300 spotřeboval. No, proto to říkám. Proč? Proč? Lidi, já to 300. Se vyslím to mě mrzí. To asi. Nebuď, o jednu to ránu, o jednu já ránu. Já jsem tak měl s tou misí s těma Artinama, víš, jak jsem se u toho rozčiloval. Přátelé, tyvo, já jsem
měl dvě mise, celé ty se domů splnit. Tady jsme byli nejblíž, nejblíž snad, co jsem kdy byl. Škoda no, to mě fakt mrzí. Jedna rána, ty jo. Já taky nemám splnění. Tak. Ale Alexa se to evidentně podaří dřív než mě. A o co že to soutěžíte, pánové? O nic, to je třetí mise od té 55A, takže zase přesně, tak o nic ne, no. Takhle, nic moc, ale... Ale prostě potřebujeme, no. Potřebujeme nějak to takhle rozdat. Já to tak chci. 31 lidí, jsme rádi, že se na nás díváte, dík moc, všichni. Cože, Patriku, někdo dal palec dolů. Okamžitě zrektit. Ne, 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 já už jsem si všimnul, že asi tak posledních 5 streamů z Vodka vždycky dostaneme palec dolů, takže to znamená, že už vlastně jako naše sláva stoupá, jestli se to tak dá říct, protože už máme vlastního hejtra. Je tady mezi námi jeden člověk, který nás nenávidí nějak bytostně. Ale já bych mu chtěl jenom vzkázat to, že mě to jako nevadí, ten palec dolů, ale mě by spíš zajímalo, co se mu na tom nelíbí, proč dává ten palec dolů, kdyby mi to napsal do komentářů, bylo by to super. Tak. Pravda, no. Ale jako v pohodě. Hlavně ať nepíše Baltová, ty vole. Ne, nepíšu. Všechno se mi líbí až na vaše ksichty, vole, a mluvit. Jo, a já napíšu, ale my nemáme webky. A já se vás představuju. Tak jo. Co by ty ksichty? Jsme v osmičkách, vole, nic tady dáme, ne? Pravá, pravá, oši, pravá a... To je dělá, tak jako umí. Tak pravo! Dobře, jedu s váma. Jak mě blokuje, co děláš? Já jsem chtěl, aby se jel doprava. Jsi ánus, ty vole. Prostě jsem potřeboval, aby se jel doprava. Jsi takový zmrd, víš jak to je? Jsi takový zmrd, že kdyby byla soutěž od největšího zmrda, tak jsi až druhý, jaký jsi zmrd. Přesně tak. Bych se ani nesnažil vyhrát takovouhle soutěž. Právě. No, jenomže ono zkusí být druhý největší zmrd, viď? To není lehký, když se všichni snaží být ty druhý. Hele, hele, pojďte! Postuj tam trošku. Proč jsem já jediný, kdo ho netrefil? Je k tomu nějaký jako hlubší důvod? Ano, prosím, ano, prosím, byl jsem to já. Ano, jsem to já, Jana Smutná. V době, kdy jsem měla 30 kilo více. Oni se najeli dolů, takže mě... Jenom ten strážce a to FTčko. Tak já nabíjím 25 sekund, jo. Mhm, tak pojďme to FTčko, který je teď skriplený. Nabijím, jo, nabijím, takže nejdejte se to tady. Tady je, vole. 15 sekund ještě vydrž, mal to, vydrž. Je tam ještě to veze to nahoře, jo. Hodil. Bacha tamhle, 4400. Chceš na ní najíždět, nebo nechceš Lex, jo? Hele, nemůžeš vycákat nejdřív tohle? Ne, to je FTčko. Jsou tady dva strážci, vole, jsme v hajzlu. Jednomu se vycákat, tady toho dole. Pojď, bal toho, dáme ho, pojď. Jo. Jdem ho s tou lorkou. Vezmeš ho, Tome? Vydrž. Jo, dobrý. Jeden je dole. Ale najíždej tady na nás, jo. Au. Tak ho vezme. Už to věděj, no. Dobrý. Zdrhačka, kluci, zdrhačka. Dobrý, kreju ho, jo. Kreju tě. On se trefil do prčic. Tak jsem byl třeba, no. To se občas stane, no. Hele, ale sadím se, že i tak tam budu mít pane čistýho. Hurva dráty, ty vole, hoši. Mě ten tank prostě baví. To chápu. Ale tyhle hry mě nebaví. Tohle ne, no, ta lorka je na tohle na hovno, prostě, jakmile si nás vyberou, tak je konec. Svítíš. Tak už si neodjedu, viď? Ne, ten škorpík tě chce. Jo, magic, ty vole, on si tady jezdí vodou, tady caká voda, ty vole, úplně jak. Nebo překonáš můj auru, ty vole. Tím maže, jaký vytlemování, vole, já jsem to jenom konstatoval, že tě minula čtyřikrát vlastní smrt, ty vole. Bum, bum. A taky jsem hrubě mohu konstatovat, že to VZ-121 FT je docela jako ostrý, no. Ne, že ne? Je to hodně dobrý tank, no. Polský kapitán, pyromak,
A Valdek Níče, vole, tak to jsem moc rád, že mě vybili tyhle ty borci, ty vole. Tohle bylo strašlivý. Cashboy, nazdar, vítáme tě na streamu, čau. Díky za přání dobrého lovu. On to tady teďka tomu už vyhraje jenom, hele, takže není se čeho bát, hele. Není se čeho bát. Petr Kilián, vítej v partě, dík moc za odběr, užívej videa, který na kanálu máme. Už je tady 500, teď jsem se na to díval, přes 500 videí, jak já to dělám. Já už to dělám jak dvě v troubě buchty, to tady normálně válím, jedno video za druhým. Ale co ten Tom tam dělá, on nehraje, viď? Ty se jenom tak koukáš do řeky, nebo? On se rozlíží a... On to tak má. Co myslíš, další metr? Přijdu. Ty vole, děláš si prdel. Další já ho nedetracknu, ani mu nedám damage. Hele, já ti říkám, že to je 122.44 na tom, že jo? No jede, jo, na 8. dílu, to je boží, jo. A to je premiák, no, tak... tohle. Mm-hmm. Je docela fajnovej, musím říct. Co jo, no. Takhle, když ho mají v četě, tři borci, tak si myslím, že dobrý. Ale konečně jsem zabil svého legendárního dalšího z tého mauze a dal jsem si myší tank. Ne, 10. Takže 20 mauzů umřelo, chcíplo na mě. Tak. Na mauze. No, tak my jdeme na ty desítky teď, ať to taky to. Jointík Skeroman, vítej v partě. Zahulíme, uvidíme. Tak jo, tak pojďme. Tak si dáme si rád tu desítečku. Zase spolu sloučíme. Kvít jsme tak, čau, vítej v partě, dík moc za odběr, Roši, s váma se tady roztrhl pytel. Kdo tady má ten roztržený pytlíček? Ty Lexo, se by nikdo nedáš. Jo, ty vogo. Cashboy, čau, pane, díky za dobrý lov, no tak jasně, vždycky dobrý lov. Ne, tam, jestli tady kouše to tady celý, tak dobrý. Jo, aha. O můj bože. Tank. Panemka, začíná mít trát. Tak, my skočíme do bitvy. A pan Baltova se může zatím věnovat, může věnovat chatu, pokud si to nahodíš někde. Jo, koukám tady na to, už jsem se to nahodil. Ale musím jako říci, že ze všech medek na té mapě jsem s Panemkou nejméně smutný. Protože se s těmi ostatními tady brečím. Tohle mapu moc jako, ne. Jaký zahrajem? Tryhardnem to. Nevím, co to znamená, ale líbí se mi to. Líbí se mi to slovo, ty vole. Já to vůbec nevím. Jo? Pak má i streamy, kde vysvětluje, proč to myslí jinak, než to myslí normálně. Jo, takhle. Tak to je hodně dobrý. Tak, tak ne, já to myslím prostě tak, že pojedeme tam doprava a uvidíme, co se vyvrbí, ne? Jo, takže tryhard. Aha. Pojď. A my jsme tomu vždycky říkali pan Jolo, nebo taktika paragánská padina. Prostě to je pade na pade, jo, dámy a pánové. To je prostě buď jo, nebo ne, nebo už nevstaneš. Prostě. Nebo ne. Vybitej. Si zahrajem na heaviny. Musím se podívat. No jo, já jsem věděl, že pojedu. 44, pojď. Kvůli, jsem se hups. On mi tam nějak prosvištěl. Hele, jest 3. Na pána. Moc super, tak tam pane. Tak výměna 350 za 4 kila jako nebyla úplně to, čím jsem se chtěl živit. Já už všechno jdu teda pryč, tam ona je ve špatný pozici. Co je ve špatný pozici? Ona, že jako jela do dobrý pozice, víš. Že musím jít někam jinam, abych jí dostal do nějakého. Do lepšího rozestavění, jo, myslíš? Mm-hmm. Jsem zatím úplně nechce, protože je tam s ní to veze to, víš, když bych jí se snažil nadběhnout. Jaký veze to, ne. Tady to. Aha, tak jsem dostal od S3 pro změnu a někdo mě udes, takže tam je milion věcí zádu. A von Träger aus Panther? Ó, pane, vy máte v pozadí úděse. Budeš mě krejt před tou R? Jo? Budu se snažit, aha. Jo, to je moc pěkná hláška. Ty S3, to není S2 celou dobu? No je to S3 celou dobu, že jo? Ale... Já jsem si podíval, ale... Tam nevadí spíš ten dres. Jsem normál. Tak kdyby si teďka... Jo? No. A kdyby si pak vyjel na tu
je trojku, tak bys byl fakt moc dobrý, protože já už nemůžu chytit, jo? Já vím. A keď? Počkej, on mě dengne. Jajaj, couvu. Že jsi máš HP, ty prej. Počkej, type 4 je, vy mu to vysvětlí tady. Pojď na mě, jo, pojď na mě. Dobrý, vám mu to vysvětlí. Ty vole, on mi... To si děláš, prdel. On mi fakt ujel, ty vole, s tou IS-3-kou, to je kokot. Jo. Ten je chytřejší, než jsem čekal. Ale se mě vybije, tak budu fakt smutný, jo. To jsem posral jako prase. Zabo, proč? Dobře. Dobře já. No, tak takhle nějak... Tohle jsme tady zehráli. Takhle mi nějak to... Těžku, pojď, tak, takhle mi řešíme ten tryhard, nebo jak se to ta dává, vole, česky. Tu 44 asi vyřeš, no. Pak budeme mít čisto. A já už si tadyhle půjdu podívat. Na toho leviče a spolu, viď? Tak jo. Hoši, ale já to hraju jak... Kuličky za Pakistán, normálně. Si tady dal... mocného pána na pás. Ty vole, já to nedal, tu 140. Do prčic! Ale mohlo dopadnout hezky. Vlast jste nejel úplně zbytečně moc. Takový vejlet začínají, dobře. A když je teď, teď seš pořád? Já tady... Za něma, jedu z já tady chcíplu, no, vole. Já jsem dělal moc zbytečně velký kolo. Ty vole, tak tohle nevím, jak jsem přežil. Ale kdybys už fakt jako přijel... Já bych to fakt moc potřeboval, já si nechci jako stěžovat nějak, ti nadávat za to, že nechceš přijet, ale... Ty vole, tak mi vysvětli, co tam spolu dělali, ty vole. A děkoval, děkovala, já děkovala a moc se smála tvým směrem, no. Tak. Co ten Revoltes? Do prdele. Ty vole, ale co tohle zase bylo? Já jsem fakt nevěděl, on se mě spotnul úplně přede mnou. Tak ho vyndej. Jsem ho nějak zajímal. Pěkná gamer, ne? Jsme se vyndali. Já myslím, že good, já myslím, že good. Neřík ještě taky vyndá, je vystřelený, dobrý. Zabou, zabou. Nazdár. Hezky, hezky. Nazdárek, Kašpárek vás zdraví, 3200 na stříleno. Jo, já mám 2.6. Pohodič. Na klid. Já jsem se, vůbec jsem se nebál, že nás vyndá blbá IS-3, která si tam s náma hrála teda, ale úplně neskutečně, úplně neskutečně. LMB Turbo 18+, je tady proto, že obvykle na mém streamu nemluvíme zprostě a tady se tomu nedá bohužel zabránit, takže... No, my máme mozky, víš, občas hlavně. Takže my to tak prostě máme, že to jako... Mám radši označený 18+, protože na moje videa koukají... rodiče s dětma, tak pro jistotu. Na tohle ať se nekoukají, nikdy s dětma. Tohle nechci mít nikdo zdá se svědomí, rozumíš. Petře Kiliane, díky moc za pochvaličku. Jo, díky pane. Tak jo, díky moc, si toho vážíme, že se na nás díváte. Tak, YouTube zady tě mlčí o Lexových vybitkách, přesně tak, Vlasto. Sorry, s tím já nemůžu nic dělat, YouTube je prostě podfukář. Jediný, co můžu říct, zkus kliknout na ten zvoneček, zrušit ho, znovu a nahodit, třeba to začne dávat, no, ono to bohužel nějak občas blbne. Pane YouTube... A pusto, jo? Když si popovídáš. Jo, pane YouTube nám to prostě strašně podrejvá. Pane Baltoa, jste zde? Jo, jsem pojď, tady. Pojď ready, osmička. Ready. Ne, ano, danke schön, ne, a už jsme opět tři, a už jsme zpět v bitvě devítky. Jsme trošku smutnější kluci, ale nevadí. Nevadí. Posvátné údolí, my úplně milujeme, stejně jako Perlovou řeku a stejně jako já nevím, jak se jmenovalo ještě, jak se jmenovaly ty japonský mapy, všechny byly úplně k ničemu, ty bogo, vždycky. To byl strašný bordel a humus. To nevím. No to je jedno. Každopádně na druhou stranu
tím, jak už se mi poslední dobou motá těch 8 map, nebo kolik jich nechali v té hře, úplně strašně málo, tak já bych snad bral zpátky ty špatné mapy a už bych snad chtěl i Kemparin, ty vole. No to asi ne, no ale možná, že by, jenom na chvilku. Kdyby vrátili vždycky na týden nějakou novou mapu, tak si myslím, že by to oživili tu hru trošku. To je pravda. Já si nějaký tyhle staré mapy pamatuju a nebyly vůbec špatný. Mm-hmm. Tak i kdyby byly špatný, tak jenom na chvíli, jakože... Jen tak si jako zaspomínat, znáte to, pro nový hráče by to byly nové mapy, takže by si to jako užili a bylo by to trošku zase změna. Yeah, tak co, o co jsem přišel? Já si myslím, že jsi přišel o start hry. Jenom na střed, kam jedete? My jedeme tady někam. My se tady toho nebudeme. Já nevím, Balto a najel jsem, tak jedu za ním. Tyhle, jak jo, dobře. Já či to jako mapu jezdím na střed, či poslední dobou, protože tam se nějak postaví tři kripli lidi a já jste tam smutný. Budete to tlačit, ale ne? Trošku. Možná, že jo. No a já to budu tlačit odsáhnit klidně s váma, já už tam jedu. Takže guldníky, protože to je 54, neprobiješ prostě, jsem zjistil. Ne. Mm-hmm. Ani golden. Golden, jo? Nepoužívat goldy, mám prémiový stroj. To musí stačit, vle. Přesně tak. Prémiový stroj a kombinace prémiové munice, to by nemuselo dopadnout úplně tak, jak by si spřál. Co to trvalo? Odkáč? Podívej, za 411, pan pilot, dobrý den! Maminka vzkazuje, ať k nám nechodíte, my k vám taky nelezem. Jak to bylo? Tatínek nechává vzkazovat. Jsi by nemohl pilot to má na svátky být jako to klid. Hele, on ho zabije, leopard ho vybije. No vidíš. No tady všichni... Berte to sotrve, prosím, to sotrve berte. Draž. Mám 419, takhle jsi to chtěl, aby to měl hezky. Jo, co jsi to chtěl? To je moc dobře, že jsi to takhle chtěl. Au, au, au. A mě míří ten škorpík. Jsi mu jednu dal. G. Jo, dal jsi mu. Já nebo tady kolega, 1390. Dobrý, tak to by přišlo 6-0. Haha, 392 do 44 stovky, pojď. Kdo pak ho zapálil, loši? Kdo byl ten hodný chlapec? 545 hlasím. Ty vole, vy se zaskrmíte, my srdete. Já ho skrmím. Já jsem skrmený jak vepř tady, hele. Další? Ne. To už, ty už jsou za rohem. Hele, podívej, Arty pochopila. Tak kdo to byl? Já ho zabiju. Revoltes, pojď, já tě zramuju, že na to chcípneš, ochu. Vám dám každý z jedné strany, ne? Jo, hele, dáme ho... Bukak je party, vole. Dáme ho do ližin, vole. Hele, jak tě dá, počkej, on tě dá hečkem, vole, ty budeš brejčet nejvíc. Jdu to na vejlet, vole. Co je to tady za bordel? Tortoise, toho chceš potkat čelně, pojď. Pojďte, pane Emile, budeme si hrát. Ty vogu, oni mi ho vybijou. To úplně hned. To bude konec. Tady hoku já jedu a než kamkoliv dojedu, tak je všechno mrtvý, vole. Jo, tebe budem tlačit před sebou, protože máš nejvíc zápek. Teď lžu. No, tlačí, pojď, to je ono. Teď no, lžu. To je pustřed naše. Ty vole, kucí, vole. Damage jako damage, vole. Já to vezu druhou stranou, vole, vy jste šulení, vole. Jinak ne, si nezahraj. Jedu tu dva, vole. Vole, maximální vole rychlost. To nestíháme, ty vole. Já si prostě chci jenom střelit, já už nechci nic víc. Já taky. Tady se ploužej, ty vole. Pojď. Ploužáci. Pojď, tak si ránu. 368. Ne, já neprobil. Neprobil jsem. To je zmetek. Chci tamhle pana Ferdinanda, pojď. Ferdinand je můj. Ne. Nichts. Nicht pasiba. Pojď, pojď, ty vole, nej, tryhardy, da. Myslím, je skrmený, vole. Do 13-2, ty vole, co to je? Ne, já chci nabít dřív, ty vole, kdo to byl? Teď jsem smutný. Dojedete poslední tank, kde byl? To byl. Ne, to nebyl Freda, ještě tam byl jeden.
Ještě tam někdo zahořel, ty vole, obrovskou láskou. Ach jo, tak to bylo trapný, tohle jo, hodně trapný. Tak tohle šlo, ši, tohle, co jsme roznesli. Ty vole, já se úplně nehobdo. Jen tak, abyste věděli 2-4 host, abyste věděli ty kvality strážce, no. Protože ty nastříliš 5 rán a máš 2-4, já dám 5 rán a mám 900, že jo. Proto toho strážce tak mám rád, dámy a pánové, to je prostě tank. To je pan tank, pan tau a pan tank. Kdo mě nekoupí tank. Jo, výborně. Ale kluci, jak já si sám hrám ještě jednu osmičku a pak popádím. Fakt jo, no dobře, tak jo. Tak pade kilko, je tady přáníčko o pade kilo, takže já to rád splním. Dáme si pade kilo v mém podání, ale já jsem takový... Já jsem takový špatný padekiller. Dneska už proběhl pokus, jestli si přišel později a... Pokus? A ty vole, ale to je špatně. A ještě tady ta mapa, juuu, dobrý, tak... Paráda, takže kam pojedem? Tady se snažíte nebejt s padekillem, takhle. Přesně tak, no. Tady můžeš využívat výhody, vole... Pade kila. Nemíš využívat výhody hluboké tady řeky. Tady je hned... tady pro tebe třeba, já nevím, boj, že dobře hoříš. Takže u toho vypadáš. Jo, takhle proti sluníčku, hele, podívejte se. Tak, tak. To je přesně ono. Tak krásně se hoří, ty vole. Tak si jíte kluci dopředu, já budu kempit. Jo, pojedem tam vybíjet kopec, ne, asi. No já jedu tady na střed a budu se snažit tady nebejt, vole. V desítkách, vole. Tamhle objekt 140 mi sice vykoukne, ale k čemu mi to bude, že jo? A pak, no jasně, tak teďka, vole. A pak 261 mi tam nabije pěkně jedním APčkem a mlask. A já jenom budu stát a budu říkat, takže dobrý den. Hele, ale jak tam nikdo nejel nahoru, ty vole hoši, já do toho jebu to do kulicha. Pane Revoltes, běžte dopředu klidně, já jako... Ne, budete všichni tady, jo, jak Brookweb. To mám rád, já to takhle mám rád. Ty vole, taky buk, jak je tam. Oni si vždycky všichni řeknou, hele, ten Lexa, on si tady stoup, to bude pozice, vole, já tady budu taky. A ty úplně, ne, proč mi to dělají? Tebe vybije ten objekt, počkej, vole. Já to říkal, ty vole. Ty máš víc štěstí, než rozumu. Ne, to bylo vypočítaný, vole. Jo, ty jsi to odhadoval, vej? Tak já jsem si to myslel. Jako, co já tady budu dělat? Hele, ten teď jsem chtěl říct, že s tím Ekilem je docela pán, ty vole. To je za blázná, vole. Co, a on tam takhle bude? Jo, já to tak jako... Ty vole, já nechci být vedle něj, ty vole. Já mu to samozřejmě neberu. Co ta sto... VZ-32. Ne, dobrý, to on si vyjede, víš, teďka, ale... 32 bych prosil a pak kdyby mě dostal měl pomoct, tak můžem tady vybít toho léviče, ne? Cože? Léviče. To už bude tady za rohem, tady vidíš. Jsi blázen, ne, nepojedu na léviče, víš kolik tam bude být za sebou kamarádů. Myslím, že to bude tak zlý. Ale jsme tady strašně špatně, ve. Teď jsem z toho až z nervozity jsem rozbil domek, vole. Já si tady nezahraju, to je dávno celý, ty vole, tahle pozice. Když neútočej, vole. Jo, pane Škorpion, já bych vás chtěl si střelit. No, ale ty vole. To nás víc, co? Tak jedem tam, dobrý, pane Lož. Doufám, že ta Arty ho nechce, protože trefí mě, ty vole, já budu fakt nasranej. Ty vole, za 1117! Takže dobrý den. Co dostal tady ten? Ne, ten naproti. Proč svítím? Proč tady svítím, ty vole, to mi vysvětlet. Víc jsem si neobjednal žádný svícení. Žádný focení jsem nechtěl. To tady tryhardnou. Já vůbec fakt nevím, co to znamená, ale to mi musíte někdo pak... Jasně, děkuji, Tome. Ty vole, já za chvíli budu modrej, protože já to hraju jak kuličky za Pakistán, fakt, že jo? Ty vole, kdo mě trefil, ty jsi trefil? No jasně no, já si tady doměřuju, vole, ty si tady naběhneš, vole, zase a... Ty vole, ale ty to děláš vždycky, vole, Alexa, já si nemůžu pomoct, prostě nikdo jiný mi to nedělá, jenom ty. Kluci, můžete tady někdo na tu T54? Nebudeš, vole, Alexa, nebudeš se. Jak se vymluvá, vole. Jo, asi můžu. Mám 3 ale náboje jenom. Takže pane Škorpion, vy to budete muset pořešit. Tak to tady snad zvládnem, s Kobrou.
s Kobrou to zvládne. Jo, než tam dojedem, tak je mrtvej, ne? No, no to já jo, ale... Já si ho obtočím, podívej, se škorpionem. Krásně. ten mu dal Kobru, ty vole. Tak já si dám přebíjet, no, protože oni nám už jedou na tu bázi. Já se jim tam ty vogo, jak tuhle bandasce úplně nesmyslně. Pojďme na tu bázi teda. Jo, jo. Ale hele, počkej chvíli, jo. Nebo já tam nebudu najíždět, určitě. Já se tady postavím za tu skálu, ať na mě nemůže arty navíš. Ty jo, ten kluk, to je taktik. Já ho něco naučil, já ho něco naučil. Je, to je škola. 19 vteřin. Jirhámko, se zapadl samorači. Teď už bych... Jel, pojď. A ty jednoho a já druhýho, jo? Důležitá věc, tak jdem, pojď, hop. To myslím ty, vážně. Kde jsou ty vole? Kde pak, že ty tanky jsou? Já nemám na... O, dobrý, teď vem toho lajta. Ty vole. Dobrý. Dobrý. Uhni mi, couvej, dobrý. Jo. Couvej furt. Kde seš? Počkej, tak to je francouzský dělo, a tady si nemůžeš moc vybírat. Dobrý den, dobrou s Kobrou. Ježíš, já vědět, že už jsou jenom dva tanky ve hře, jak jsem nedával přebíjet, ale... To byla asi největší chyba v dějinách. Ty se směješ, kde seš? Já tě přejedu hned. Ty seš na druhé straně, počkej, máš jediný štěstí. Já to VK bez hranu. Ty vole, on má ještě 1500. On má hoši 1500, já to chci. Já jsem blbej, já jsem tak blbej kluk. Já ho zabiju, počkej, já ho zabiju tím, že prostě já nevím. Jsem ho chtěl přejet, jak nikdo. Jak víno. No, tak nevím, jestli jsem to zahrál dobře, mám 3 killy, ale... Já jsem to zahrál strašně, tyhle, velký hovno. Všichni jsme to viděli, že to jako... Ale to zase není Ale zas v desítkách, why not? V desítkách to nebylo špatný. Nějaký kýt, ty jsi zahrál, Baltíku, ty jsi zahrál. Ale jo. Tak si dáme ještě jednu. Bez Lexu vyrovnaná hra. Tak si dáme ještě jednu, ať tam někdo něco vidí. Ještě dlužím mikrovlnku, prej. To Tome, ty dlužíš mikrovlnku. To si pak dáme 4. Mikrovlnku nechci, jo. Takže, Davide, to bylo pro tebe a dáme si ještě jednu, pojď. Já ho vybiju. Srdečně v pokojičku, přesně, kámo. Srdečně v pokojičku je legendární hráška. Ta už s námi zůstane asi navždy. Jo. To vždycky, kdyby se ti nedařilo, jo, tak řví, že máš srdečně v pokojičku. Přesně tak. A nebo, že jsi zapomněl z klávesnici, taky dělal. To proč ale, já dám klávesnici, jo. Ty vole, tuhle mapu nemám rád. Proč? Minule, minule se tom vymlouval, že mu to někdo ukradl kabel od myši a pak zjistil, že má bezdrátovou. No přesně. Hele, jo, tady je to dobrá baba docela. No, ty vole, pro vás možná, no. Pro tebe nejlepší, ne? Tady pod stáma ve tý pozice. No já jdu s váma. S takovýmhle TDčkem aktivním, ty vole, tady bych úplně byl vymazlený právě. Úplně orgazmus. Vymazlený. On si takhle doma sám mazlí. To mě už Alexa. Říkal, já tě se tím do tajemství, vole, dobrých tankistů. A pak mě hrozně pomazlil. Musíš se, musíš se prostě dobře pomazlit a... Umění samomazlení z On je takový samomazel. Samomazel, no, takový. Co vám budu, dámy a pánové, povídat? On je to prostě takový samomazel. Já jsem čekal, že tam spotneš, ne, že se spotneš, vole. No, já myslím, že se 49 nemůžeš dělat moc tady, vole, hrdinu Sovětského svazu. Já 90 to taky nezvládla psychicky, takže tam je v tom keříku, já na tom keříku nevidím, to mě mrzí. Ježíš, ale Isu, to zahrála ty, dopředu. Seš, ty seš ale pán? Tak ty vole, tak to jo. Tak je normální, ale co jako čekal krevety? To já si myslím, no ty vole, Maťák je tam v rohu už, jo. Vole, jako. Ty vole, já ho netrefil, krucinál. No. Tak to je krucířízek, ale. To kdybys ho dal, ještě ideálně héčkem. Jsme mohli mít... Ubral hápka. Úplně jiný den jsme mohli mít. Tyjo, tak já si jdu asi pomazlit někam už. To je, ne, to je hard camp jak kráva, tyjo. Já nevím, ty vole, kluci, neměli byste být vepředu? Ne. To je blbec. To je blbec, ten pán, je provokatér. Ale oni tam vyjedou ty 268, dají mě tím svým slavným hitem. A oni tam na druhou stranu, to je blavečat se prodá, zase budou přejíždět, že jo?
No právě, tak počkej ještě to. Já se nechci nechat ještě vyndat. Krupíček, co? Pojďme ho vyndat. Pojď být blbej. Pojď mu vyndat pupíček. Vyndej ho. Vyndej. A ty jsi takhle opředu, jo? Já mám pade kilo, ty vole, já se nemůžu bát, že jo? Jak vám vždycky říkám, hrajte pade kilo ze zadu. Ale nevím, jak se bude bát. Já si jdu tady zakoupit na bázi. Pane, vy jste škorpion, vole. Jestři, vole, party, pojď! Pojď mi helpnout. Ty vole, ale. On prostě baťák může zas, no. Můžeš baťák? Já neproběhu jestřiku. Tak děkuji. Baťáka? V prdeli, vole. Ne, jsem v prdeli. To už bylo na hovno, že? To jsem prodal. Asi mrtvej. Zahrál jsem. Zahrál. Zahrál jsem pár kilek, se hrát přesně nemá. Ale ono je to jedno, protože ta bitva je prostě projetá. Teď si můžeš jít zahrát maximálně Tomé na bázi zpátky. Já vím, bohužel. Protože to, že tady stojí tanky desítkový, třeba jako je E4 dvě, který mohly být už dávno ve městě, tak to je na hovno. Já bohužel přebíjím teďka 20 sekund, jo? Ono bude velká špatenka tohoto. To mě ze zadu střílí je strojka. No. On to tak má. Tam už toho je. No, zkuste je dostat aspoň trošku. Do křížku, jak se říká. Do křížku, vole. Jadada. Lásko má mě ubývá sil, takže my vidíme. Pana Balto a Irona, jak tady drandí svým škorpionem mocným až... nejmocnějším. Ale to bylo... Mířením, tak dobrý, to bylo excelent. Tyvo, tom si ho tam teďka dává. Ten je vybitej, hochu. Teď ta 1390, která má na... na fíděno. Nevidím. Ta, co je full, ta podle mě... Já jsem si přebít, jo? Budu si přebíjet, ta, jo? Ta, co je zleva. 31 sekund, zkusíme taktik, vole. Musíte to ani dekepnout, já to nestihnu. E4, netrefila, selhala. No, no to není tata, tadlensta, dobrý. Hlát, tak dobrý, nemusíš. Neprodávej to ještě. To ještě není ztracený, vole, my to tady vybojujeme, vole. To ještě není Marek, to ještě není Marek ztracený. Ještě není Marek v tušce, vole. Ještě nejseš v ořezátko. Ty záda budou hrozně bolet za chvíli, no. To je ten pruser, vole. Ale ty E4, na nich to visí, vole, na nich to viselo od začátku. No, to trošku vysílali, no. A tak oni si zahrajou dobrou hru, že jo? Oni to tady teďka docela budou dávat. Isu. Istu tyše. Aba tyše, hele, jak... Boom. To je trošku kákoš, pane Isu. To se mi hodně Isu podařilo, bych si dovolil říct. Zase přebijím, jo? Co netraknul. Ty jsi ospapal celý, tak, jo? Takhle jsem to mapu ještě nehrál. 3-9, pojď to dáme, vole. Oni budou ležet po jednom, pojď. Jak tady stojíte, to je ten nejvykempenější bitva století tohle, ty vole. To dáme, vole, oni se boje, hele to baťáka, z toho mám strach, ty vole. Kam jede ta 1390, proč to jako jako? Hele, objekt 268, pojď. 10 sekund ještě, jo. Tak to jsem potěšil, to bylo to nejlepší, co jsem mohl říct, ty vole. Ty vole, jsme mrtví, ty vole. Nevzdávej to, Petrák, to dáš, hele, podívej, 1390. Jo, ta začne teďka střílet po vás, jo. Mm-hmm, tak tedy, ale hodně vymletej. Ten je hodně vymletej, ten pán. Rozhodil tě, já jsem dostal tu munici, teda munici a motor. Takže bohužel, kluci, opravil jsem si omylem munici a ne motor. A to je dobře. Venku. No, tak dobrá práce, no. Ale dostatečně, vole, připadám si jako... Si myslím, ale tak tohle se nepočítá, ještě jedna hra, ne? Bo to, já si myslím, že fakt. Nemší domů. Já už nechci pade kilo, ale... Dneska mi pade kilo nejde, jsem trošku jako to. Co to chtěl, aby jsi vzal, prosím tě? Máš čtyřku. Ty neznáš ventilaci, to je normálně z kanceláře udělaný tank. Tam velitel řekl, udělejte co největší tank s co největším dělem. A druhý den ráno v kocvině, hele, jak to ten debil říkal. On říkal, myslím, že co největší tank s co největším dělem. S největší dělem. Ať to není největší tank, to řval, to vím. Ať to není výkonný. A nebo trojku, spíš trojku. No to nejde vlastně už teďka. To nejde už. To už teď nejde. Ty dva mají totiž omezený večvěk, víš, nebo čtyrek. Oni jsou hrozně špatný. Tak vydrž, já si tady... Tohle má tak špatný dělo, že to jde prostřelit jít cího než čtyřku, takže když nás vydáneš do šestek, tak budeme...
Teď se nezvítitelný, moci pán, vole, nemáš kam? Hochu, jestli můžeš teďka... Jestli skočíme do šestek, tak jsme úplně jindařiť, vole. Pětky, to jsme v hajzlu. Pětky, to je dobrý. Jsme v hajzlu, štu, no štu, vole, dobrý, dobrý. Štuk, tak já od teď jim dva je razu, no. Hodně nemiče, Tome, pro nás. Hodně nemiče, když ti se prostřelím. Já mám všechno, ale chápeš to. Ty prakováč, ty. Tady. Tady, ty vole, ty taková prskavka, vole. 15 tankům tady teďka udělám ocelovou zeď, ty vole. Chápeš, že tady se mluví s GOGčko, ty vole, chápeš, který dává za 360 a já dávám za, počkej, když můžu přesně, 39. Já za 47. Pojď, no tohle já nic, já prakovač. Jak to má ten vejfuček? To je ale smutný. Co to má? Ale se z druhé strany, by se zleva Valtova, dívej teďka. Hele, ale panu Luxovi taky... Luxovi taky zapomněli namontovat dělové. Jo, máš tady ventilaci. Já mám kulomet, pánové. Kulkomet? Jsem metkou, vole, jeden. Vůbec se nebojím. A nebo se byl, nechci mi nehevina proti Churchillu. Co bych asi dělal s Churchillem? Když mě to střelivadí do prdele. Já to házím jak brambory, jo. Já to jsem zažil s Lavem. Podívej. Hele, ono to, ten zvuk je boží toho dělat. To zní jako když to střílíš ze vzduchovky. Tenhle tank. On to tak má, prostě. Co to bylo? Prostřel jsem strom. Ale ten tvůj zní jako pistole taková. No však to je fusečka, to je meda vzduchu, že jo? No jo, ale já mám vzduchovku. Mě... Hele, sleduj, jo? Slyšíš to? Hele, koukej. Moje je na vzduch, Lexo. Já to mám, no tak. Tyva, tady nikdo není? Je tam Crusader s tom Tomem, vole. Hele, obávaný Churchill 3, vole. Churchill. Tak jsme vole, no. Neprostřelím. Kde je? Jak... No, já se nemusím. Kdo to byl? Kdo to byl? Ty jsi mu dal za 100? Já mu dal za 100. No, tak to musím vystřílet asi 18 nábojů, abych dal 100 někdy nějakému tanku. Volejte novou. Já jedu. Magic, vole. Já jsem Valentine. Magic, tak jedu s tebou. Magic, dobře, Magic. Valentinský tank, vole. Tady nikdo nespotne nikdy v životě, vole. Tady dobře. Pane, dáme si tam toho Conquerora. 4 proti 500, pojď. To je Crusader, ty Conqueror, vole. Crusader, sorry, já už jsem zmatený. Jestli na nás najede Conqueror, tak to, vole, nevím. To řeknu, o, mocný Conqueror, lehám si ti pod to, pod pásy, vole. Ty vole. Já jsem tady asi sám. Můžu? Už jsi tady, nebo jak to máš? Jsem tady, pojď. Tak já ho vezmu zleva, ty zprava, jo? Jo, dobře. Že ty víš, že kouká doprava, vole. Já ho neprobiju. Jo, pojď. A to se do Churchilla, vole. Aha, tak on tam má té 40, vole. Jo, za půl hápka, vole. Čus, prostě. Já bych. Au. No, dobrý. Dobře jste ho vyndali. Vy tam stojí jak debil, tak ho někdo vemte. Ty vole, no tak si jaj zadek, vole. Mhm. Dobrý. Mám ty na mě veme, ty vole. Nádherně jsi to udělal. Bishop mě jde, kámo, Bishop mě chce. Ty vole, Marder, ne, nech mě bejt. Pane, vy jste Marder, vole. Nech mě bejt. Dejte mi kousnout. Dejte mi kousnout pana Churchilla. Mě jde. Churchilla nechci, doufám, že mě nevidí, vole, s tím nechci moc bojovat. Bez jiný hry, vole. Kdo? Churchill, vole. Pro mě. Ne, bo mě střílí Churchill, jsem mrtvej, vole, no, tak čus. No hoši, já jsem mrtvej, vole, tady mám Matildu, vole. Co myslíš, vole, že budu asi dělat s Matildou? Tak jsem mrtvej, vole. Tak já Matilda a Churchill to tady rozhodli. Tak nic. Škoda. Vydrž Jaroušku, ještě nabijím. No, vydrž Jaroušku, to jsem zvědavej. Ty jsi prostřelil. Jo, z bučku, jo. Hele, a dívej, vole. Dobré, ano! Ty vole, Lucius, ty pane Balto, a já vás miluju. Takže takhle bych si to přál. Štuk, podívej! Velký špatný, ale. Cože, vole, se zadu té 40. Ach jo. Yes. Yes, ty vogo, ale.
Dobře se zadával. Hoši, ten Lux je strašně OP na svým týru, co? To asi jo, to si asi možná koupím, to asi můžeme docela sranda, ne, s tím. Je s tím hrozná brdel. Jo, ty vole, to si možná... Jako když do šestek, tak fakt ty vole, nedej bože, jsi fakt jenom v těch čtyřkách. No tak jo. To je super. Tak to jo. Hele, většinou všichni, co se mnou hrajou, Vlasto, tak se jmenují Tom. Takže všichni jsou Tomové. Přesně já tak. To tak mám, protože já jsem Lexa a všichni ostatní jsou Tomové. Já si špatně pamatuju jména, takže já musím kamarádit jenom s Tomama, já jsem tak odsouzený, takový. Tak jo, dáme poslední vybikovou a půjdeme asi spát? No jo, se pro. Tak jo. A dáme závěrečnou. Závěrečná. Doufám, že jsme vzali všechny tanky, co jsme slíbili. Jestli ne, tak už je pozdě. Už je pozdě na reklamaci. No a pojďme si to užít s čím? Co si dáme? Tak si dáme ty oblíbené premiáky. Dobrá. Pojďte, pane Blure. Jo, už hleně, už hledám. Jo, já jsem zapomněl. On pan Blurek má těch 84 tanků, tak to samozřejmě tak. Chvilku ne, trvá. Ne, fakt jsem přemýšlel, co si vezmu. Ano. Jestli chci kazit Lodejnu, ne, nechtěl jsem kazit Lodejnu, no. Je to tady, jo. Jo, pozor, pak ještě je přání teda kolohousenkou, že to musíme prej uzavřít. No to takže... vždycky musíte končit kolohousenkou. Samozřejmě dáme ten... Ne, dáme ten prsatý... Hele, a co kdybychom dneska už nedali kolohousenku a koupili si něco jiného? Ne, dáme tu kolohousenku. Prsatý obnažený žalud, to je prostě... Nemůžeš hrát s té jedničkou, té jednička je strašně easy peasy. To bys furt vyhrával, to by tě snad nebavilo. Z toho bys měl pak špatný pocit, ale. Slyšel jsem je o takových lidech, kteří mají třeba na té jednice při 5-kilový posádky. Fakt? Tak ty hlavně nesmíme posnat. Ty nesmíme potkat, jinak jsme vyřízení. Posrat se z toho nesmíme. No protože se prodávají, no. Kdybys to zakázal, já bych ty internety zakázal prostě. Ale já bych chtěl... What of premium náš tým, ne? Se to podíváš. Ty jedeš na pláž, víš zas, já ne. Chcáš? No nejedu na pláž, v žádném případě. Tak jdu, moc hrbolatý je to na mě, já to zkusím tady. Něco jako naspotnout. Počkej, podpořím, dobře. Něco naspotit, něco nastřílet. Tak já vás podpořím tak nějak oba dva, když prostě, to bude. Prostě se semknem a podpoříme. Máš to. Já bych potřeboval tam něco na svítí. Škoda, ten 50 tě vidí, volá to mé. To mě jsem myslel, pardon. Ty jsi trošku vyděsil, ty vole. No, sebe taky. Neděste se, kluci. Hele, a on sem asi nikdo nejel, já bych jel do předějc, ale... Vypadni o tam tať. Chceš to prodat, viď? Ale nechci to právě prodat, když to je předposlední bitva, takže... Já se Pojď udržím, jdem. Udržím se na úzdě, zkusím tady vykuknout. Tady jede té padina, takže dobrý. Tak to jo, tak já mám té padinu tady, ty vole, tak to se nebojím ničeho už. Tak já jdu za váma, kluci. Rhmfaka. Tady jsem vůbec nic netrefil. Ty píčo, tak to jsem hodně smutný, vole. Ale to RHM. Co ten RHM, pojďte mi pomoct, vole. No ještě tam nejsem. Už mě zase vzal, vole, ten. Tak jsem mrtvej. Jsem se ten nejel do pastě, bohužel. Kucí, kde jste byli? Já byl vzádu, mě to trvalo, Tome. Pohodě. Lexi se ode mě oddělil. Mě v tom já lepsu, jsem oddělil zrno od plev, víš jak se to ne, ty vole, měl jsi mě pomoct tou 152, když jsme tam byli. Proč to neudělal? Ty vole, já jsem kokot, já jsem debil úplně. Teď se to přežili, jenom s tou strtí, vole. Mangaranga, vole. Ty vole, vražda, smrt, zabití, jako. Tě zabije, tak 152. Nech tě bejt. Ty vole, ho netrefil! Nechceš! Škrupík zádech, kámo. Škrupík zádech, aby se nevěděl. Škrupík na tebe sere, dobře. Tady na mě, asi nevím. Ty vole, jak jsi mě trefil. A zabije tě, tak jsi 152, na kterou jsi vysral, sleduj. O prdele. Ty mi s tě pomohl, vidíš, tak... To
je karma, vole. Ale. Karma v přímém přenosu. Ne, jsme tam měli s tou té padesátkou, ty jsi najel blbě, že jsi jel na to. Já jsem se nedajel blbě, jsem tam, ty vole. Jsi to sám řekl? Jo, jo. Sám jsi řekl, že jsi najel blbě, jo. Mezi dva tanky. Můžeš střílet i skrz ten barák, víš to? Tome, tady vidíš, Seda. To vím. Teď už to víš, ale... A příště to budeš moci použít. To jsem nevěděl, člověče. Takže, jdeme si dát prsaté obnažené žaludy. Jdeme si dát kolousenku. A... Já si musím koupit, vydrž. Nebo je to zadara. To je naše nejoblíbenější cena. To my máme rádi. Přesně tak. Ty byla fakt kolousenka. Já už vidím, jak nám to nebude. Opět dneska nejde. Tak, ale nevadí, já mám od minula, samozřejmě, tady extrémní žaludáky. Já si na to dám maskovačku, ochu. Já se taky něco měž dám, ty vole, že bys to vytrikovali. No mám jenom maskovačku, takže já nemůžu nic moc. Já nic nemám, a už nejsou slevy, takže nic nebude. No právě, já na to nebudu kupovat nic. Ale ty vole, proč mám na všem maskovačku a nemám nikde bino? Tohle bino nechci, to si používám. Já tam nemám nic, to je v pohodě, prostě to dám. Ještě tam mám posádku, která má 70%. Já tam taky nic nemám, to má. Ale aspoň náboje jsem si tam. Ale máš 80, já mám 65 u svobodníka sekaniny, vole, a desátník Jirka, velitel tanku, má 56. Ten bude rád, když hned nezařadí zpátečku, ochu, to ti povídám. Já mám desátníka šenkýře, pánové. Jule, já mám velitele kupce, a jinak mám tady vole střelce Jindru, řidiče, radistu Kosinu, tady mám. Vždyť to má dva? Ne, to je stelepečka, víš, posádka. Tady je jenom Jindra a to kubec. Já mám... Hezký český jména. Já mám tady prostě pana Jirku. Pan Jirka, hele, ale matchmaking šrotuje, ten neví, co udělat s tolika prsatými obnaženými žaludovými tanky. My jsme ti ale neřekli jednu důležitou věc, Tome. No. Ty to určitě jedeš s tím dlouhým zbytečným dělem. Že tam nemáš... To je to lepší dělo, že jo? Vzal jsi to krátký, žaludový. No, vzal jsem si to asi dlouhý, to lepší se. Ne, tak to stopni a pojď na celé. Na to to bitva čeká, nemá dělo, tak nás to nepustí do hry. Počkej, já jsem teďka to... my jsme tady fakt minutu ve frontě, jo. Tak no, jo, jasný, tak to máme čas ještě. Sdělem to nepustí do hry. To jestli dlouhým. To by byl moc OP. Počkej, až to uvidíš, ne? To je taková uřízlá vzduchovka. Takový šulin, až to uvidíš, to je šulin s kozama, uvidíš, to je nejlepší tak, tohle. Ne, namontovat. Hlavně v tom tanku. Hele, na to, že v tom tanku sedějí dva lidi. Jestli v tom tanku sedějí dva lidi, proč mají kurva všude dvířka, ty vole? Ty vole, to už hoří, tak aby byly větra, tohle. To asi abys mohl utíct noha směry, vole. Takový hrdiný Češi. Ty vole, můžem. Ty vole, chápeš, když na můj dvoř jdou ti, vole. Tam vždycky, jsou před náma ještě nepřátelé, počkej, o to... Jste odvelení do tankové jednotky a my, yes, jo, kolohusenky. Tam stojí tohle a ty, ne, prosím, ne, ty vole. Sebevražda bez prší okamžitě, ty vole. Ne, ochu, tam máš ty dvířka, víš, co to bylo vždycky. Jsou ještě nepřátelé před námi. Moment, otevřu naše dvířka. Jo, jsou tu pořád. Ne, tak chápeš, ze předu tu má normálně, jakoby ty dvířka, to je na uhlí, aby tam dostali uhlí, ti házeli. Ty druhý dvířka, to je komín. A pak bylo, otevři dvířka, ať máme tah lepší. Jo, přesně. Je, výborně. No, zimní Himmelsdorf, to mám rád. Umří. Ne, ale já už vím, proč to bylo. Oni využívali takzvané nulový pancíř, se to jmenuje. Oni zjistili, že ten tank je slabý, tak aby ho neprostřelili, tak všude otevřeli dvířka a ten tank byl vlastně jako houba, jako síť, chápeš, přes něj se dalo střílet a netrefili ho. Takhle. To je dobrá taktika. To je zajímavý. Takže mě prolítali kurky nima, takhle to dělala kolohousenka. To právě prolítlo tou posádkou, jo, nechci říct. Ty by se uhýbat, vole, to no ne, ale podívej se na to, proč tam má tolik dvířek zepředu, jako, to tam, to prostě je v pondělí lezu spodníma, vole, v úterý vrchníma, ve středu jdu z boku, prostě. Třeba měli hodně dvířek, prostě, no.
Já peš, týpek si dal brčko a říkal, ty vole, oni musí dát výčka. To bylo pro klaustrofobiky, otevři si okno, už nemůžu dejchat. Ještě uděláme dvířka, pojď. Ještě se zadu na věži, uděli tam dvířka. Co děláš tam, je? Spadla mě hra, sorry. Zavědnou se nějaká aktualizace, už jsem zpátky. Ne, to on dělá vždycky, aby neumřel jako první. Ty vole, Matilda, vole, co s tím mám jako dělat? To je médium, vole, ty Matildo. No, médium, to je pro mě jak Matilda. Ty vole, v životě netrefil, ne? Ty vole, nejlepší tank, já jsem mrtvej, Lexo! Jsem mrtvej, vole! Už já se nepřikryju. Hochu, tady je... Ten borec, ten Rob, na to měl i... On na to měl i maskování, viděli jste to? Normálně ten borec jezdí kolohousenku a má na ní maskování, vole. To je nejvíc pán. To byl právě ten borec, co má podle mě tisíc těch bitev na kolohousence. Páč mě trefil každou. Tak pojďme, a teďka dvě kolohousenky. V čele... Jdem na něj, Tomáš. V čele první Tom, vzadu druhý Tom. Doráží Tom. A nebojí se toho a jdou na stíhač tanků, který zřejmě dorazí další Tom. Ano, hele, Tom. Bum, netrefil. Druhý Tom. Nestihl. Vole, kapešmarie, co to bylo? Jak to, že jsem ho netrefil, ty vole? Co a stejně na to má, to dlouhý dělo. Podvodník, cheater! Ty, to máš dlouhý dělo. Máš? Podívej se na to, jaký má dělo, jaký máš ty dělo. Jo. Podvodník, ty vole, no. Ty máš ještě, ty máš ochu dlouhý lauf. Ty vole, tak to promiň. Kápeš, tohle je vole šudlík, vole. To je šudlík. Ty neznáš. Umřem, než tam dojedem, ne? Kam jdem? Hele, sednu na kopec, jdeme dole, já si chci zastřílet. No, bacha by vás dovzat nevzal, tamhle ten Joman 1337, který na vás míří. Ding, sednu na něj, vole. Je, ding. Jak jako ding, vole, jak můžeš tímhle něco dingnout? Ding se vole, ježí za ne, vole. Hned to začí kepovat, vole. Ať přijedou, vole. Oni nepřijedou, jsi v jedičkách, oni nevědí, co dělají. Stop kill, cap all, vole. Já mám 5 a střílej do hoši. 5. Já mám 0, absolutní 0. Tak sorry. Vy jste asi ocasové, prohrajem, vole. Jsi to nepochopil, on to tam můžou vyndat všechno, vole. No jasně, já právě proto tady ještě se dělám těžší. Hele, dobrý. Pytle. Volá práce. A teď, pozor. Ano, artifaka. Hoši, ty budou vybitý všichni. Ale ten light traktor na kopci, to by mohl být problém. Tam si to rozdává, já vás teď asi opustím, už, nebo ne? Hele, každý z tomu se rozjel jiným směrem. Takzvaně do kříže. A ku podivu, ani jeden z tomu nedal kill. A já se chci přesunout... Pojďme třeba po sobě, kdo se trefí. Já se chci přesunout na kopec. Ano, na kopci. Další borec, Hochu! Hochu, ale to je nějaká soutěž, oni normálně fakt jezdí tady borci... Ty? Tady jezdí borci... Tady jezdí borci normálně jedničkový tanky s maskováním a se znakama a se vším. Největší borci. Jsem ti to říkal, že to jsou borci. Tak jo, díky moc, Parto, za sledování. Pokud se vám dnešní streameček, dnešní videjko líbilo, tak dejte like. Pokud ne, tak dejte like aspoň tady za Toma a Toma. Veselé duo, které se nedokáže ani navzájem zramovat. No a my se s váma budeme těšit zase na shledanou v neděli. U streamu z Vodka, no a během týdne samozřejmě uvidíme, co nám cvrnkne o nos a co si zahrajeme. Ale možná proběhnou nějaký ty Fortnitey, tady Tom přislíbil účast, že už tentokrát neusne, takže dáme nějakou veselou trojku až čtyřku. Díky moc za sledování. Tak jo. A mějte se, čau. Mějte se, čau. Díky moc, dobrou noc.